Dobrý den, zdravím všichni diváky z Konečného života, vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Mým dnešním hostem je Petr Sachs, tě zdravím, Peťo, ahoj. Ahoj, taky tě zdravím a zdravím i diváky. Tak, dneska máme povídání o snech nebo o snění, nebo případě, jestli to je přirozená součást života. Tak by se možná začali tím vůbec, co pro tebe třeba sny znamenají a jestli jsou třeba přirozenou součástí života, protože známe spoustu lidí, kteří ti budou tvrdit, že třeba sny vůbec nemají. Přemýšlel jsem nad tím a přišel jsem na to, že je to různý právě u každého, jo? Že jsou lidi, kteří vůbec si neuvědomují, že mají nějaký noční sny, a kdybych jim řekl třeba nějakou myšlenku, že snění probíhá i přes den, tak to pro ně bude taková neuchopitelná podivnost. Pak jsou lidi, kteří občas něco zachytí, ví, že se jim prohnal myslí nějaký obraz, že měli nějaký pocity, že něco se v noci prostě v té mysli dělo, ale neví, co s tím, i když si ten sen třeba nějak vybaví, tak si řeknou, kolikrát řeknou, třeba to byla taková blbost, a tím, že řeknou, to byla taková blbost, tak už vlastně to naznačuje, že tomu nepřikládají třeba až takový význam nebo hodnotu. A teď buď jenom oni sami individuálně, anebo třeba i my jako společnost nějakým způsobem v tom mainstreamu, jako ty sny ještě nějak neřešíme třeba úplně, tak nějak masově nebo kolektivně, nebo jak to říct, v tom mainstreamu. No a potom jsou lidi, kteří sny úplně přirozeně zahrnujou do svého každodenního života, což teda jsem v dnešní době už i já, a ne, že bych to tak měl vždycky. Nějak jsem prostě k tomu dospěl rokama, kdy s tím jsem a kdy tím žiju, a vlastně já už dneska z nočního snu čerpám úplně stejně uvědomění, prožitky, cokoliv, podobně jako s událostí potom přes den v tom každodenním životě, v té fyzické realitě, protože jsem nad tím přemýšlel, když půjdem do podstaty, tak vlastně můžem samozřejmě, a je dobrý teda rozlišovat, co se děje přes den ve fyzické realitě a co v noci ve snu, ale na druhou stranu, když půjdeš do podstaty, tak třeba dneska pan profesor Rak, že jo, kvantová fyzika, vlastně se ukazuje, že všechno je v podstatě prožitkem v mysli, a to je prostě, potom ten prožitek může být různý, ale v podstatě je všechno prožitkem nebo zkušeností, která se odehrává v mysli. Takže v tomhle směru je vlastně i noční sen, i prožitek přes den z fyzické realitě, ve své podstatě je to v obojí dvojí prožitek uvědomění, vhled, cokoliv, co se odehrává v mysli. Takže pak jsou lidi, kteří snění normálně přirozeně zahrnují do života a čerpají z něho zkušenosti, prožitky, informace úplně stejným nebo podobným způsobem jako přes den. Akorát, že obojí má svoje specifika, že, jo? Že tahle pevná realita, do které se probouzíme každý ráno, tak je nějakým způsobem taková jakoby stabilizovanější než ten sen. Ten je hodně takový proměnlivý. Tam můžeš být lusknutím prstu na druhém konci vesmíru ve fyzické realitě, pokud nejseš hodně realizovaný nějaký prostě jogin, co zvládá si pohrávat s fyzikálníma zákonama i tady, když to tak řeknu, tak prostě tady to trvá, musíš nasednout do letadla, letět a tak. A v tom je taky kouzlo samozřejmě, že jo? Protože v tom snu zase spoustu věcí přeskočíš a k tomu je možná ta fyzická realita, aby ses mohl zahuštěn hmotou hezky zpomalit a rozebrat si to a pochytat tam spoustu věcí, které vlastně v tom snu jako nejsou zase. Takže obojí dvojí má svoje specifika, i to noční snění, i ta denní realita, a je právě fajn používat obojí. A mám tady takovýhle obrázek, na tom vlastně vysvětluju všechno na přednáškách, protože jsem zjistil, že zrovna na to můžu ukázat i to, jestli třeba máš i ty zkušenost, že sen může mít víc významových rovin. Že třeba se ti zdá sen a opravdu tě osloví jako do hloubky, tak si ho tak ponecháš a občas jako s ním seš.
a že se ti z něho rozbalí postupně i několik úrovní významu, že třeba nejdřív ti to dá smysl na nějaký osobní rovině a pak tam třeba odhalíš aj nějakou kolektivní rovinu nebo nějaký další význam pro sebe. A právě já jsem takhle narazil, takhle fungují i symboly. A tady ten symbol právě jsem jednou objevil a zjistil jsem, že v něm najdu vlastně všechno, co chci lidem říct, protože z jedné strany tam můžeme vidět, že když to vezmeme do toho největšího cyklu existenčního, což je narození a smrt, tak vlastně tady bychom mohli vidět, že je bod narození, pak se bude hrává náš život ve fyzické realitě a ten končí okamžikem smrti. A pak to je otázka, že jo, co tam přijde nebo nepřijde. No a když ten cyklus trošku jako zezumujeme na nějaký pravidelnější, kratší cyklus, tak můžeme říct, že cyklus dne a noci, kdy vlastně náš život právě potom probíhá jako cykly dne a noci. No a pak bychom to mohli vzít tak, že tady je okamžik probuzení, pak se odehrávají nějaké věci v naší mysli a v našem životě přes den a pak je okamžik usínání, ponoříme se do spánku a tam právě, jak se zeptal na začátku, jo, pro někoho tam neprobíhá nic, je to pro něj takový nevědomý pásmo, kde tady to zaparkuje večer, když usne a ponoří se do spánku, tady ho to nahodí a uvědomí si, že začíná nový den. A mezi tím vlastně nevnímá nic a samozřejmě jeho tělo regeneruje, zařizuje si svoje věci, jeho psychika se integruje, odpočívá všechny možné věci, ale on o tom neví a jenom se ráno probudí a hotovo. No a vlastně pak je to právě otázka, když to na to převedu, to, co jsem říkal, tak někteří lidi tady usnou, tady se probudí a co je mezi tím, to neřeší a prostě žijou jenom tím denním životem a to je v pořádku. Ale pokud někdo chce právě mít i tady tuhle celou část, což vlastně vidíme je polovina, jo, tak potom může začít to vědomí vnášet i tady do tohohle pásma. No a potom vlastně zjistí, že tady probíhají třeba noční sny a probíhají tam i další věci. Třeba dokonce, jak jsem říkal v minulém rozhovoru, v prvním, který jsme spolu měli, tak v Tibetu ty jogini umí dokonce tímhle bodem projít vědomě a ponořit se do spánku a vlastně být v té čiré podstatě, protože je určitý pásmo spánku, kde sny neprobíhají. Ty potom probíhají v nějakých určitých fázích. Takže třeba pokročilí jogini dokážou být vědomě i ve stavu spánku, kde není žádný obsah, kde nejsou žádný sny, kde jenom je prostě ta čirá mysl a tak dál. No. Takže vlastně všechno, o čem si budem povídat, je o tom, kdo chce víc vědomí vnášet i tady do té části života, do toho spánku a do toho snění, tak má možnost a dneska bychom si mohli říct něco o tom, jak na to. Určitě, pověnujeme se nějaký praktikám. Nejdřív mě napadlo pár věcí. Jedna, co je spojená s tím vlastně názvem, a to je přirozená součást života. Do jaký míry, když člověk vlastně třeba se mu sny nezdá, tak do jaký míry máš pocit, že je to pro ně jakoby přirozený a do jaký míry je to způsobený tím, že třeba vytěsuje nějaký obsah, který mu je jakoby nepříjemný. Jo, protože to přirozený je, to je poměrně jakoby zásadní slovo v tady tom. Protože pak by mě napadlo, pokud by to bylo opravdu přirozený u každého, i to, že momentálně sny nemá, tak proč do toho vlastně ve skutečnosti zasahovat jakýmkoliv způsobem? Protože pro něj by to bylo daným způsobem přirozený. Zatímco třeba můj úhel pohledu je spíš to, že většina lidí, právě jak už jsem zmiňoval, vlastně sny nemají, protože takzvaně jakoby vytěsňují ty obsahy, které pro ně můžou být nějakým způsobem třeba nepříjemný, nebo to může být způsobeno nějakýma látkama, životním stylem a tak dále, že vlastně naopak to, že člověk sny nemá, je nepřirozené. Co myslíš? Dvě hlavní věci, které mě tam přichází. Jedna je, že tomu prostě nepřikládáme takovou důležitost. Jo? Když se dneska podíváš na internet, tak na tebe vyskočí, že si máš koupit parfém, že máš pít s kockou, abys byl cool v baru, že máš já nevím co, že máš mít dobrou káru, že to chce pořádnej barák, já nevím co všechno. A vlastně jako tomu se přikládá obrovské množství pozornosti, taky se plaší titulkama, jak jde svět prostě do kytek, na co si dát pozor, jak se projeví infarkt. Prostě tohle jsou jako články a věmy, které mám, když otevřu určitý vyhledávač. Jo? Když otevřu Google, tam je aspoň čistá stránka ze začátku. Pak už to tam padá taky, ale... No a vlastně, jako že bys tam někde viděl, dejte pozornost svým snům, můžou vám sdělovat něco důležitýho, ano, najdeš to,
Najdeš to dokonce i v bulvárech, kde je to pojatý určitým způsobem, třeba teď nás čeká Beltane, zajímejte se hosty prostě a tak. A i to je dobrý, jako už to je směřovaná pozornost, pak je otázka, jaká je motivace zatím, že jo, protože a potom samozřejmě je spoustu, tady za mnou je plná knihovna kvalitní literatury, kde třeba pan Jung ve svém devítisvazkovém celoživotním díle prostě rozebírá nevědomí a jeho projevy i sny a tak dál. A jako kdo chce, tak najde, že jo. Takže jako je zase spoustu informací o snech a mnoho lidí se tím zabývá seriózně a nějak hodnotně a tak dál, ale prostě v tom mainstreamu se to tak neobjevuje. A dokonce i kulturně, jako já bych právě třeba chtěl fungovat i tak, že by bylo mým přáním ti, co o co stojí, žádná tlačenka, jo, prostě ten, kdo o to stojí, tak aby třeba i v rodinách se sdíleli sny, protože z toho je tolik benefitů, o kterých lidi vůbec neví. A když se ptáme na to, proč o tom neví, tak to je právě taková ta zvláštní věc, kterou jestli to cítíš i s tou dnešní dobou. My všichni víme, ale přitom svět vypadá, jak vypadá, jako je to zajímavý prostě, jo, že si lidi nevšímají, třeba moje partnerka dělá prožitkový tance a pracuje s tělem. A tam taky si řekneš, když máš tělo od narození, tak jako proč by se o něj vlastně vůbec, jako, ale, jako že vlastně se nejde o něj nezajímat, protože ho máš prostě od narození, ale přesto spoustu lidí vůbec neví o tom, co cítí. Vůbec neví, kde mají hranice třeba zdraví, nebo jak s těma pracovat, nebo vůbec nedokážou rozpoznat svoje pocity, co vlastně jako prožívají, proč to prožívají. A přitom by to měla být ta nejpřirozenější věc v životě. Takže s těma snama mám za to, že je to něco podobného, že z nějakého zvláštního důvodu, který rozkrývám postupně, tak zkrátka tomu nevěnujem takovou pozornost a staráme se o jiné věci. Tak samozřejmě jako z těch komerčních věcí cinkají peníze, no, z těch snů. Tam třeba jako to je taky otázka, já jsem velmi opatrný právě tím, jak jsem ti říkal ten svůj životní příběh, že jsem dostal od života jako za hlavec, což je hodně takový jako zjemnělý slovo. Prostě úplně mě to rošlihalo, tak vlastně jako já jsem dost už takový pokornej a nechci si pohrávat. Dělám marketing internetovej normálně jako třeba v rámci své práce nějaké, jako že jsem živnostník a dělám webovky už mnoho let. Ale prostě s archetypama bych si blbě nehrál, jako jo, že třeba někdy je v pohodě, že někdo použije třeba do reklamy nějaký mocný archetyp, ale abych třeba vzal Zeuse a potom prostě řekl, kupte si, já nevím, nějakou vodu nebo něco, byl bych opatrný prostě tady na ty věci, jako a to stejný s těma snama, jo, že já ty sny třeba taky nechci prodávat nějakým úplně takovým způsobem. Samozřejmě se do toho musí zahrnout ty peníze, aby to mohlo prakticky fungovat, ale jako nechci si s tím pohrávat až takovým jako hloupým způsobem, nebo jak to říct, takže jestli je to třeba tím, že to není tak marketingově zajímavý téma, ještě to nemá tu masovou podporu, možná, že kdyby všichni chtěli sny, tak potom jako se to dostane do toho mainstreamu, ale zatím to tam nějakým způsobem není, takže to je první důvod, že tomu nedáváme pozornost, protože když jsme byli indiáni, tak oni vlastně se i probouzí v noci a v těch houpacích sítích probírají, co kdo jak snil, co se mu zdálo a právě přikládají tomu hodnotu. Je to tak, že když mluvíš o svém snu, tak všichni mlčí a opravdově naslouchají. Není to jako, že co se ti zdálo a vezmu si telefon, tak se vykecej a jo, že vlastně prostě tam je to opravdu braný vážně a to je právě to, to je ten hlavní důvod, že to ještě nějak mainstream prostě nebere na vědomí, ale ten nebere na vědomí spoustu věcí. No a potom druhá hlavní příčina je právě v tom, jak říkáš, že, nebo jak jsi naznačil, že ta psychika může být uzavřená z nějakého důvodu, třeba podobně, jak když máš trauma, nějaký hodně složitý, který bys třeba nezvládl ještě integrovat, tak ta psychika to má zavřený z toho důvodu, že by to ohrazilo tvoje každodenní fungování, nebo dokonce, že by to třeba člověk vůbec nepobral. Takže z tohohle důvodu to může být taky důvod, proč je to zavřený. Ale zase, kdo má zájem, tak může začít na sobě pracovat a postupně to nějak integrovat a dobrat se k tomu. My jsme tam vlastně současně zmínili už i jeden ze způsobů, jak právě se s náma pracovat, a to je vlastně zaměřit na ně pozornost. Že? Už jenom to, že člověk sleduje tohle vysílání, už jenom to, že
si položí ty otázky, jako co se mi zdálo, k čemu je sen, to, že se rozhodne si je případně zapisovat, to, že si o tom dohledá nějakou přednášku, to, že si o tom přečte nějakou knihu, nebo tohle. Tohle všechno je vlastně jako zaměřování pozornosti. V podstatě stačí, když o snech jenom člověk víc uvažuje nebo přemýšlí, by se dalo říct. Už tohle je zaměření pozornosti, co by mělo, ať už to probouzení, ať už to pamatování si snů, možná spuštění lucidního snění, v podstatě zpočátku jako stačit o tom zaměření té pozornosti. O tom to je hlavně. Já jsem vlastně sny nikdy nezačal studovat, já jsem si prvně uvědomil jejich podstatu jako důležitost. Říkám, hele, to bude asi daleko důležitější, než si myslím, tak ví to se mi jenom zdálo. Jo, to jenom jsem prostě odmazal, říkám, ono to pro mě bude mít pravděpodobně nějaký význam a sní všichni lidi. A v podstatě tohle byl první krok, který se mi spustil, už vlastně jakoby spontánně takový proces, kdy jsem snům v budoucnu nebo po nějaké následné době začal daleko více jako rozumět, a brát je opravdu jako něco, co mě pomáhá a posunuje v tom životě. Vlastně stačilo pro mě jenom zaměřit tu pozornost. Pak už s tím šlo ruku v ruce, že si o tom člověk chce něco zjistit, takže i nějakou knihu dohledá a podobné věci. Že? Jenom jsem chtěl ještě reagovat na to, co jsi zmiňoval, na těch několik rovin nebo úrovní toho vědomí. To je typický, a rád bych to vysvětlil ještě, nebo jak to vnímám já, to je čistě můj úhel pohledu, že máte nějakou situaci, může to být prožitek ze změněného stavu vědomí, nebo nějaký sen, nebo podobně, a on vám dává po určitou dobu nějaký smysl. Jo? A po té době, dejme tomu, si na to vzpomenete třeba, a ono vám to najednou dává smysl úplně jiný. Jo? Buď hlubší, nebo povrchnější, to je úplně jedno, prostě jiný. A bylo by na místě, ve většině případů, nebo lidi se takhle dopouštějí spíš takového nešvaru, že si myslí, že to prvotní sdělení, že bylo nepravdivé, jo, nebo že ho špatně pochopili jakoby to zadání. Ne, vy jste pochopili správně v ten daný moment, jak jste to pochopit měli, a pak možná přijde příležitost, kde se vám to po asi pravděpodobně nějaké integraci ponoří hlouběji, anebo nějaké jiné vyhodnocení toho snu může být sama reakce na prvotní v úvozovkách špatné vyhodnocení toho snu, že to vlastně samo vědomí jako rozvine dál nebo rozšíří to, jo, to, jak jste viděli vlastně jakoby prvotně. To bych jenom chtěl, aby lidi neměli to, aha, tak to jsem těch dva roky žil v omylu, jo, protože jsem tady integroval třeba nějakou zkušenost nebo nějaký sen nebo něco takového a najednou ho vidím jinak, to jsem se předtím splet. Ne, do té doby to fungovalo skvěle a možná, že jste teď v té rovině díky tomu, že jste to tehdy právě začali takhle vnímat. Jo, že to je nějaký progres, že to není něco, že bych se vracel a byla tam nějaká část vlastně prostoru nebo práce, která by byla takzvaně zbytečná. No tohle je právě skvělý, co mě učí i ta práce se sny, protože já vlastně, jak jsem rozkryl ten svůj životní příběh, tak mě v určitý období zaplavilo nevědomí prostě obrovskou spoustou různých stavů a obsahů, se kterýma jsem si nevěděl rady. A já jsem tehdy dal kompetence svýmu rozumu, že to jako prostě postupně jako seřadíme a uděláme si v tom jasno. No a jako k tomuhle mě rozum posloužil skvěle a díky mu za to, že udělal část té práce, ale prostě člověk není jenom rozum a právě v dnešní době hodně lidí tady do té pasti spadne a to, co jsi říkal, tak přesně jsem měl v období, kdy jsem byl až jako fanatický a dogmatický, že ten rozum to chce prostě zaškatulkovat a říct, teď jsem to pochopil, je to jasný a už si to tady nechám navždycky a vždycky se o to můžu opřít. A právě sny mě učí zase zpátky se vrátit k tomu, že jako život je taky řeka, která plyne a furt se proměňuje a je tam mnoho různých věcí a dokonce právě, že ty významy můžou zrát. Třeba teďka, jak jsou v mužském kruhu, že jo, taky mě bude teďka 43, tak už začínám chápat nějaký přirozeně z té životní zkušenosti, že se proměňují některé pohledy, motivace, záměry, to, co bylo důležitý, se najednou stává méně důležitým nebo nedůležitým, to, co naopak nebylo důležitý, tak se stává důležitým. A vlastně člověk to potom pochopí až opravdu časem a zjistí přesně, jak jsi říkal, že to nebylo špatně, a jenom, že to nebylo celý, že to byla nějaká část a teď se k tomu přidává nějaká další část a vždycky partnerka, když mě vidí tady v tom stavu nějakým jako extrémním, že bych chtěl všechno hnedka, jak říká, hele, proč bys tady byl potom vůbec jako na zemi v tom životě, jo? Kdybys měl jako všechno jasný, hotový, zaškatulkovaný, tak co bys tady jako vůbec dělal, jo? Takže určitě... Jedna hodně důležitá věc, kterou jako zmiňu a pro mě je zásadní, ač jsem už narazil na nějaký určitý typ výjimky a můžeme se o tom pobavit, tak je to, že vlastně sní úplně naprosto každý člověk. Jo, pro mě to je nezbytná vlastnost vlastně napojení na nevědomí, který se skrz sny třeba projevuje, což je vlastně jako život sám o sobě, bez toho tady není možný jakoby existovat. A je docela zajímavý příklad,
který byl zkoumaný v rámci pokusu, a to byla určitá skupina lidí, kterým bylo vlastně zamezeno snít. Oni mohli cokoliv, mohli spát, jak dlouho chtěli, mohli dělat opravdu cokoliv, nic jim nechybělo. Jediné, co jim záměrně udělali, je, že jim zabránili snít, takže snění bylo jediné, co jim chybělo. A údajně museli pokus po velice krátké době vlastně přerušit, protože ty lidi vykazovali známky šílenství. Jo, byli dezorientovaní, prostě opravdu to bylo vidět, že to má neblahý vliv na jejich jako zdraví, že to je opravdu jako závažný problém, tak to údajně přerušili a u zvířat se prý pokračovalo dále a ty umírali, když nemohli snít, jo, což je velice zajímavý a narazil jsem na nějaký určitý typ jako pro mě možná výjimky, ale než jsem vlastně zmínil tady to téma, tak mi přišla i ta odpověď k tomu. A to byl týpek, který vydržel nespat, on drží nějaký rekord a já nevím, jestli to bylo 10 dní nebo takhle. Jo, ty stavy samozřejmě přicházely, co se týká nějakého extrému, že jako fakt nevěděl se ani podepsat, protože byl totál mimo, ale člověk by řekl, že vydržel takovou ledovou besnění a já si myslím, že ne, že tam byly sekce nějakého mikrospánku, ale spíš mikrosnění. Jo, to je přesně to, kdy lidi můžou říct vědecky, že on začal třeba halucinovat nebo něco podobného. Já říkám, ne, to je přesně to, kdy ten sen tak intenzivně potřeboval už do toho světa, že vlastně do něj vstupoval i tak, že člověk podle mě může i snít, aniž by spal. A nebo se to vlastně jakoby děje. To je dost důležitá podle mě jakoby věc, protože já jsem říkal, počkej, tak tohle by to vyvracelo vlastně, ten pokus, jo, on to dokázal 10 dní třeba nesnít a pak říkám, vlastně ne, podle mě, jo, podle mě naopak jako možná začínal daleko intenzivněji snít, proto přestával být tolik jakoby v té realitě. Co o to myslíš? Jo, no tak ono, když se vrátím tady k tomu symbolu, tak já si myslím, že prostě ta mysl funguje kontinuálně den, noc a funguje pořád, že potom je otázka toho, jak jsem třeba jednou říkal, že to divadlo mě ukázalo, že je nějaká scéna, zákulisí, hlediště a tak, tak vlastně mi každý den z tohohle úhlu pohledu by se dalo říct, vstupujeme na tu scénu toho hmotného světa a potom vlastně v noci jsme v tom zákulisí, by se dalo říct, jako svým způsobem. Jo? A mě vždycky to zákulisí přitahovalo a lákalo, chtěl jsem ho poznat, protože prostě já to mám i tak v životě, třeba když programuju, nejdřív jsem programoval kdysi hry na 8 bitech, teď zase dělám webové stránky, tak tam to mám zase. Jo? Máš takovou tu část, říká se tomu frontend, backend, že máš jako tu část, kterou vidí ten návštěvník těch stránek a ty jako programátor vidíš i na tu druhou stranu, kde to připravuješ v různých editorech jako kódy a tak dál. No a potom, když to děláš roky, tak jsem třeba zjistil, právě to mě naučila práce tvůrce webových stránek mimo jiné, že když se ti rozsype nějaká stránka na monitoru, tak můžeš nadávat na koho chceš, ale prostě je nějaká chyba v kódu a když ji najdeš a opravíš, tak se to srovná. A to je jako skvělá věc potom vědět i v životě na psychologický úrovni, protože když se v té realitě, na té obrazovce té reality něco rozháže, tak můžeš teda na někoho nadávat, ale spíš je dobrý vlézt do toho kódu a zjistit, kde jsi tam zapomněl nějaký znamínko nebo proč se to rozsypalo. A když to opravíš, tak se to vlastně srovná. Takže mě vždycky prostě zajímala a lákala i ta druhá strana, že mě to nestačilo jenom z pohledu uživatele, ani ta realita mě nestačila jenom z pohledu uživatele, protože to je ten mainstream, že jo, to označuju tím mainstreamem, že se vlastně probereš tady do té reality a teď buď můžeš realizovat nějaký svůj vnitřní potenciál a jeho možnosti a tak, anebo si tě ta realita přebere právě ten mainstream, jakože my ti řekneme, co máš dělat a jak to máš dělat, jako tady máš webovky, už je to hotový, stačí klikat jenom prostě a ale když řekneš, no počkat, ale to tlačítko odkud se tam objevilo a to se dá nějak proměňovat a dají se tam měnit barvy a přepsat text, nebo zase jdeš do divadla, buď ti stačí to představení, anebo si říkáš, sakra, lákalo by mě to vidět prostě odkud ty kulisy jdou na to jeviště a kde se připravují ty herci a tak jako a ten režisér, jak to napsal a kolik je tam možností improvizace a nakolik je to pevně daný a to je to vlastně všechno. Všechno mě to takhle v životě jako přirozeně vedlo k tomu, že mě prostě nestačila jenom ta strana pro toho uživatele a chtěl jsem poznat i tu druhou stranu a to snění je vlastně pro mě právě možnost, jak vstupovat do toho zákulisí, anebo když ještě vezmu jiný příměr, tak máš zahradu, jo? Kdybychom si představili, že máš život, svůj život, tvůj život je zahrada a ty jsi zahradník. A teď jsou věci, které ovlivníš. To znamená, jako můžeš si zjistit, jak se o ty věci starat, můžeš si vybrat, co na té zahradě zasadíš, můžeš vytrhat plevel a tak dál, ale pak jsou věci, které jsou trochu větší než ty, že jo? I když všechno tohle uděláš a nebude ti psát počasí nebo prostě takovýhle nějaký vlivy,
tak pokud nedostaneš to požehnání, jak se říká, jo, budeš třeba vinář, krásně vinice, všechno nachystaný a teď jde o to, co na to nebe, co na to země a co na to příroda a tak. Takže vlastně, když se ti podaří být i v souladu tady s těmahle věcma a dostaneš to požehnání, tak prostě máš úrodu a je to paráda. No. A vlastně většina lidí vidí jenom to, co je na tou zemi už v té viditelné podobě, ale ono je tam celý to podzemí k tomu a tam to začíná vlastně a tam se to vidí v těch prvních fázích a snění je třeba pro mě možnost, jak vstupovat i do takového jako podhoubí svého života a dívat se na ty věci, které mě dozrávají v té viditelné realitě ještě dřív, než nastanou. Že třeba o tomhle určitě mluví někdo, kdo řeší psychosomatiku nebo celostní medicínu. Mě jednou říkala právě jedna psychosomatička, že když už se ti objeví viditelný symptom, který začneš vlastně nějak víc vnímat a začne tě omezovat v životě, tak už je to vlastně druhá nebo třetí třetina toho, co už dávno probíhá. A právě probíhá to někde v tom nitru nebo právě v tom podhoubí toho tvýho života. A třeba snění umožňuje se do tohohle podhoubí podívat a ty věci zachytit včas a pak je i ošetřit včas, anebo naopak dát sílu nějakým semenům, který chceš, aby vzklíčili. A umožňuje to mnoho dalšího, takže já už bych vlastně dneska bez snění nechtěl být, protože by to pro mě bylo jak být bez noh, bez očí, prostě bez něčeho, co je pro mě jako velmi podstatný pro ten život. Takže já vlastně z těch nočních snů čerpám jako obrovské množství věcí, stejně jako je čerpám ze života, jo? Není to ten extrém, že bych jako taky jsem měl v období, kdy jsem měl život na houby, prostě jenom jsem ráno vstal, šel jsem do nějaký pásovky nebo dělat uklízeče, tak to mě úplně nějak nepřinášelo nějaký, kdo ví, jaký pocit z existence. A do těch snů by někdo potom takhle mohl utíkat, jo? Že ve snu sedneš na draka a proženeš se krajinou a pak ráno staneš a jdeš zametat halu, tak ve fyzické realitě tak někdo může do těch snů utíkat, ale to není vlastně jako účelem. Účelem je to, aby se to obojí dvojí doplňovalo, aby byl bohatý i ten život, i ten noční život, aby se to jako všechno vzájemně obohacovalo v nějaký celistvosti. Takže jako určitě netvrdím, že každý musí za každou cenu jako zahrnout sny do života, ale když je tam zahrne, tak je to podobné třeba, jak partnerka dělá s tím tělem. Jo? Tak najednou prostě lidi začnou chodit na nějaký prožitkový tance, občas zajdou třeba na nějakou techniku práce s tělem a najednou si začnou uvědomovat ve svém životě spoustu věcí, které předtím vůbec nevnímali, jako byly tak nějak zvláštně jako nevědomí. A to mě právě fascinuje na tom každý ráno, když se probudíš. Třeba dneska, jako jo. Dneska ráno třeba jsem se probudil a nějak jsem asi se něčím naládoval večera, hned se mě chtělo na toaletu. Ale věděl jsem, že chci zachytit sny a o tom se teda potom třeba můžem pobavit, co jak tady v té okamžiky ze sebe pracovat. A že mě vždycky fascinuje, jak můžeš do toho dne naběhnout prostě rychle, minout tady ten okamžik a všechno se to ztratí někam do tmy. Ty se jenom nějak cítíš, ani nevíš proč, prostě lidi to ani neřeší. Ráno vstanou, nějak se cítí, ani nepátrají po tom, proč se cítí, jak se cítí. Řeknou akorát, je, dneska se cítím, anebo naopak, je, dneska se cítím, ale vlastně jako neřeší, jestli je to proto, že v noci vlastně vyváděli spoustu věcí, když to tak řeknu, a prostě jdou žít ten den. No. A já mě vždycky fascinuje ráno, když si vybavuju ty sny, jak lehký je ten okamžik minout a všechno to zahučí někam do zapomnění a ani nevíš, že to bylo. A tím jenom, že to vytáhneš ven, tak najednou si řekneš wow, a každý ten sen jak má svoji energii. Prostě někde seš na půdě s nějakým starým chlapem, někde jedeš na motorce krajinou, prostě jako badej, vlasatej, něco. Každý sen má jako svoji specifickou energii a někdy mám pocity, že to jsou úplně nějaký jako fakt úplně jiný životy a tak dál, tak je to fascinující, je to fajn, když tě život fascinuje, že jo. Taky se můžeš nechat ubít prostě věcma a už tě nefascinuje nic, ale já jsem jako rád zdravě fascinovaný. A pak samozřejmě i ten druhý extrém, kterýmu jsem taky nějakou dobu propadl, abych ho poznal, a to je, když seš fascinovaný moc, tak potom jako když je někdo fascinovaný moc, tak je to fajn, že je fascinovaný, ale někdy by to chtělo taky trošku klid a třeba jenom sedět a popíjet kafe nebo pivo nebo kdo co pije. Takže určitě když je fascinace moc, tak když je fascinace moc, tak je to z toho Ansvaj posedlo, se to je velký průšvih.
Napadlo mi to, jak jsi tam zmiňoval, jakoby tu, já jsem to vnímal u sebe a fungovalo mi to moc dobře a doporučuji to lidem, pokud by to třeba nikdy v životě neskoušeli. Tak já si skutečně vizualizoval a naučil jsem se takhle vnímat určitý typ jako, ne typ, vlastně život jako takovej. A to je, že já mám prostě uvnitř sebe prostě projekční, prostě projektor, něco jako máte v kyně, jak ví to, co vám vždycky promítá na to plátno. A opravdu jsem si představoval to, co je uvnitř mě na té pásce, tak to já kolem sebe prostě vnímám ve všech aspektech. A když se mi nelíbí něco, co je kolem mě v tom okolí, tak hledám, kde je chyba na té pásce. Jo? Proč mi to promítá do toho života vlastně jakoby to, co momentálně prožívám. A když se mi to nelíbilo, tak jsem šel k té pásce a hledal jsem tam, proč se mi tohle vlastně jakoby promítá. Už jenom to, že vnímáte ten svět, myslím, že vás tohle z dlouhodobého užívání, pokud to budete praktikovat, naladí do té role toho pozorovatele. Jo, že vy najednou zjistíte, že ve finále vlastně nejste ani ta páska, ani ten projektor, a jste vlastně něco, co to pozoruje, to dění. Jo, ale to je potom následující, jako bych řekl, benefit nebo bonus, nebo možná pro někoho nějaká krize, když si něco takového uvědomí. Ale fungovalo mi to vlastně skvěle. Takže to bych jako doporučil takhle vůbec přistupovat k té realitě, protože ono podobně jako s egem, tak je vlastně problém i se stotožňováním se s tím, co se děje vlastně jakoby v tom světu. My jsme do toho tak ponořený vlastně, že právě nedokážeme být v té pozici toho pozorovatele. Proto ten pozorovatel je ve skutečnosti už nějaký stav oproti dnešnímu takzvanému normálu vlastně nějakého změněného vědomí. Jo, nebo pro někoho nějakého lehkého osvícení nebo jako nějakého výrazného nadhledu nad situacema. Přitom bych řekl, že to je vlastně úplně přirozený. No a to je právě skvělý, že když tady tohle začneš jako nějak aplikovat do svého života, tak když k tomu přibereš to noční snění, tak ti to dá úplně nádhernou vnitřní laboratoř, jak tohle zkoumat, a vlastně ti umožní ti to posahat a fakt si na to sáhnout někde v buňkách, v molekulách, prostě úplně v sobě, mít to jako svoji vlastní živou zkušenost, bez toho, abys do sebe musel ládovat hnedka nějaký hodně jako silný látky měnící vědomí. To je taky jeden důvod, vlastně proč se zabývám sněním, protože jak jsem říkal, já jsem měl v období, kdy jsem bral látky měnící vědomí silný a fakt mě naplňovalo to, co mě to přinášelo, i když mě to potom rozsekalo, ale prostě byl jsem jako rád za to, že jsem viděl právě víc, než jenom takovou tu obvyklou realitu, kterou prožívá jako většina lidí. Nebo to bych taky kecal blbosti, on každej zachytává spoustu věcí, jo? Ale prostě jako přinášelo mě to věci, ale viděl jsem, že pak nezvládám ten každodenní život. A když jsem zase tohle jako úplně vyřadil a žil jsem seriózně v tom, že jsem fungoval prakticky v práci, ve vztahu a tohle, tak jsem ale potřeboval zase to hlubší pozadí. A lidi chodí k terapeutům, spoustu lidí s tím, že mají barák, rodinu, všechno je vlastně v pořádku, ale stejně jim něco chybí a něco hlubokého v nich prostě nemá to vyžití. A právě když se lidi zabývají sněním a přiberou ho do života, tak to najednou mají. Jung to nazýval, že je to živá voda života prostě pro duši, nebo jak kdo chce to nazvat, ty sny jsou opravdu, to je právě ten důvod, proč možná ty lidi bez toho snění jako nefungovali. Ono to vrací člověka k nějakému základu úplně takovému, i Pierre o tom hezky někde mluvil, že jakoby k takové kmenové informaci nebo k něčemu takovému, že nás to možná vrací právě domů, že třeba v tomhle světě jsme na návštěvě a samozřejmě je fajn, když jsme doma i v té hmotné realitě a dokážeme prostě být doma i na zemi, to určitě jako jo. Nicméně, jako musíme si přiznat, zkušenost většiny lidí je taková, že potom odsaď odcházíme, teď je otázka kam, teď je otázka, jestli je tam potom nějaký vědomí a tak, a já nechci říkat, že jako vím, jak to je a všichni by to tak měli vnímat. Je to krásný otevřený tajemství pro každýho a někdy děsivě krásný tajemství. No a vlastně jako pro mě právě to snění krásný způsob, jak si ponechat v životě tu hloubku, všechny tady tyhle věci a vlastně mít to takovým nějakým vyváženým způsobem s tím každodenním životem v tom světě, v jakým většina z nás žije, jo? Že se probudíš, máš nějaký pracovní úkoly a tyhle věci a to takto snění nějakým způsobem je v takové míře, že to člověk všechno může nějak pobrat do sebe a jestli někdo zvládá jako večer dělat rituály s látkama měnícíma vědomí a pak druhý den do práce a tak, možná se to taky jako dá všechno takhle nějak skloubit, ale prostě myslím si, že to by se taky nemělo natužívat, že když už někdo teda jde do takových látek, tak je třeba fajn
když k tomu přistoupí v rámci nějakého rituálu jednou za nějaký životní období, ale myslím si, že jako udělat z toho každodenní záležitost, že to potom ztratí něco takového, jak když někdo kouří cigarety každý den, nebo byl indián, který si zapálil dýmku tabáku u ohně někdy za nějaký čas rituálně. Potom i jako když to lidi natužívají, tak si myslím, že z toho vytrácí něco úplně jako esenčního. Takže proč to celý říkám je, že pro mě jsou sny a snění vlastně způsob, jak udržovat tady ten spirituální rozměr té existence, jak mít tu hloubku, jak mít tady tyhle všechny věci a přitom i být schopen fungovat v tom praktickém každodenním životě. Taková zajímavá úvaha vlastně, co se týká těch změn s tou vědomí, jestli by měli mít vlastně nějakým způsobem neblahý dopad na člověka v následující den. Jo, protože pokud by to bylo návrat něčemu přirozenému, vůbec nerozumím tomu, proč by to mělo člověka negativně ovlivnit do druhého dne. Jo, no, pak by do té práce měl jít právě jako, no bo takhle otázkou, asi do jaký, že jo? Jo, možná po pár takových stavech vlastně jako tam dal tu výpověď, a to nemyslím tím, že by nebyl schopen do ní stávat, ale tím, že mu přestala dávat třeba smysl. A myslím si, že naopak, pokud to člověk vlastně aplikuje na duchovní rovině, že to není nějaký útěk od reality, ale díky tomu rozpoznává a daleko lépe rozumí sobě, to znamená i ty realitě, v který žijem, nejenom tomu nevědomému obsahu, ale i tomu, co ho vytváří v rámci toho obsahu vlastně jako vědomého, tak by to měl být podle mě vlastně integrační proces, který naopak by měl přinášet benefity vlastně. Akorát myslím, že by se postupem času mělo to startovný, dejme tomu, který tady platíme v rámci nějaký tý jako látky, opravdu jako dávat pryč a úplně odstranit následně prostě z života. Že by to mohlo být jenom něco, co nám ukáže nějaký způsob, ale není to samozřejmě o tom, aby z toho nevznikala nějaká závislost nebo podobně. Nevím, jestli to je uchopitelný, co zmiňuju, jo, že to, když je to člověk, který utíká od té reality, tak to má svý jako následky v podstatě, když to nechápem. Může to mít jako něco jako v úzovkách tu kocovinu nebo něco takového. Zatímco pokud to je prospěšný pro mě, tak jako to má benefity v obou směrech, jo? I v tom prožitku, i v té následující jako integraci, která teda nemusí být někdy příjemná, ale z dlouhodobého horizontu to je vlastně jako dobře. A třeba já, co beru sám sebe, nebo co vnímám, a to je dobrý, co bavím o těch látkách, tak já beru sám sebe momentálně. Jo. My se jenom tady si užívám nějaké látky, neužívám. Jsem teda kuřák, občas nějaké menší množství alkoholu, ale jinak beru sám sebe. Takže když beru sám sebe, tak mně přijde, že ten rozšířený stav vědomí, který mi kdysi mohli podobně navozovat právě nějaký látky a podobně, tak dneska je úplně přirozený vlastně. Jo, a je přirozený v obou těch směrech, je stejně přirozený v tom změněném stavu vědomí a stejně tak je přirozený i v tom běžném stavu vědomí. Jako by to ty světy propojovalo. Akorát dřív, protože jsem tomu nerozuměl, akorát mi to vyvolávalo otazníky, vyvolávalo to konflikty uvnitř mě, vzhledem k nějakým přesvědčím nebo k nějakým programu, tak to pro mě byl velice nekomfortní stav. A dneska naopak z dlouhodobého horizontu, to je vlastně vysoce komfortní stav, jo, který jsem dřív vyžadoval, možná jsem o něm snil a dnes ho vlastně jako úplně přirozeně žiju. A připadá mi to úplně normální. Jo, naopak mě třeba připadá zvláštní, že ostatní lidi třeba to žijou trošku jako jinak. Jo, to je jejich věc samozřejmě, ale říkám si, tyjo, proč? Jako, nepřijde mi to už vůbec jako komplikovaný nebo složitý, nebo že by na tom bylo něco těžkýho. Jo, to je něco, když koukáte, a teď nechci mluvit o sobě, ale když koukáte nějakého mistra ve svém oboru, tak v jeho práci vypadá to, co on dělá, úplně banálně. Že by to vlastně dokázal úplně každý. Vypadá to úplně jednoduše, že jo. A ono to ve skutečnosti jednodušší je, ale pak, když se snaží zopakovat ten samý úkol a dosáhnout stejného výsledku jako ten člověk, tak kolikrát je z toho úplně paskvil, že jo. Protože jsi to prostě netrénoval jako 10 000 hodin, jako ten člověk, který mu to takhle jakoby samostatně jde. Dává ti to smysl? Jo, jako ono vlastně problém není v těch látkách, jo. To, kdyby takhle vyznělo, tak to jsem řekl něco špatně, protože dokonce jsou i nějaký indiánský kmeny, který tyhle látky užívají, myslím, denně a používají to třeba při lovu, aby jako líp vycítili nějaký zvířata, kde jsou a tak. A tam to není problém v tom lese, jenomže my bohužel máme tak vlastně šílenou tu realitu, že když ji potom vidíš tak šílenou do hloubky, jak je, tak je náročný to jako pobrat. Jo? To znamená, že u mě spíš byl problém v těch látkách v tom, že dokonce Vendula Kociánová při vašem nedávném rozhovoru, kde mluvila o stínu, tak trefila trefně tenhle moment, že když už to lidi nadužívají, že ona říkala nějak, že večer jdou na bufo, ráno si dají ještě něco, pak ještě něco, všechno do sebe a tak, tak já jsem tohle nějaký v období udělal taky, kdysi, ale to potom ztratí už ten dobrý styl, jak se říká, jo? Že vlastně
potom už vlastně jako znásilňuješ nějak to svoje nevědomí a ti dá aspoň nějaký zajímavý obrázek, vizi. Už pro tebe není zajímavý ten klasický život, potřebuješ být zaplavovaný tím, že přes celý nebe se dějou nějaké věci a když jenom sedíš v pokoji, tak už ti to nestačí. A to je vlastně to, člověk úplně minul jako tu podstatu toho všeho, že máš být spokojený jenom s čistou přítomností a cokoliv přijde, tak je dárek nebo výzva, ale čistá přítomnost sama o sobě jako stačí jenom ta základní otevřenost. A pokud člověku nestačí, tak má problém a dost zásadní vlastně. Takže mě ty látky potom, když jsem je natužíval, tak buď mě právě házeli do toho, že už jsem chtěl vlastně znásilňovat tu realitu a vydolovat z ní něco aspoň trochu jako k žití nebo zajímavého. A nebo zase ten druhý extrém byl v tom, že vlastně jsem jenom sbíral prožitky a unikala mě ta podstata toho všeho, že taky jako pokud na sebe klade člověk nějaký nárok, že by to k něčemu mělo být, jako i třeba prakticky, ten jeho duchovní vývoj, no tak potom, když já budu fascinovaný galaxiema, ale když za mnou přijde partnerka nebo děti, tak jim řeknu, běžte pryč, protože já mám teď svoje galaxie, tak to vlastně taky není dobrý způsob, jak s těmahle věcma zacházet. Takže pro mě to prostě, buď to pro mě bylo potom už moc, a taky samozřejmě potom ty věci, že když třeba lidi, já nevím, si zakouří trávu a začnou je fascinovat vzorky na tapetě a mají u toho řešit se zákazníkem nějakou zakázku, tak najednou se právě protože máme postavenou tu realitu tak, jak ji máme, tak vlastně kdyby ti přišel chlap do prodejny vibrací koberec a ty bys mu začal vykládat, co všechno v tom vidíš a tak dále, jo, jakože by byl někdo prostě unešený svým vlastním vnitřním prožitkem. A samozřejmě to zase není problém té látky, to je problém toho, jak ten člověk to zvládá nebo nezvládá, tak jo, ale možná by to bylo zajímavé, jako kdyby jeden den svět fungoval tady tím způsobem, že bychom zapomněli na to, že já nevím, jde o to vydělat peníze a tak a najednou bychom se začali bavit tady tímhle způsobem, jakože v prodejně koberců by někdo někomu vykládal, vidíte taky toho slona tady v tom vzorku, to je zajímavý, že? A on by mu řekl, no já tam vidím kočár s koňským přezením, tak třeba by to byla jako taková zajímavější realita, no ale jako pro mě to byl prostě problém, jako kdybych to užíval fakt jako na každodenní bázi tady v té realitě, tak asi by to potom nebylo ono, no, takže proto jsem hledal nějaký způsob, jak přirozeně mít ty duchovní věci v tom životě i s tou hloubkou, i s tou intenzitou třeba těch prožitků, ale taky je velmi důležitá věc, kterou jsem zažil já, co u mě byl problém, že potom přestěhuješ přirozený sebevědomí a vlastně něco, co bys měl mít právě, jak jsi říkal, že bereš sám sebe. Tak vlastně ty přestěhuješ ty kompetence na ty látky a potom si bez nich nevěříš, třeba když to nezvládáš. Jo? To se stalo mně, neříkám, že to je obecná zkušenost, ale mně se právě stalo, že já jsem si potom nedůvěřoval, že dokážu prožít nějaký zajímavý spirituální prožitek jenom tak. Že vlastně to je taky problém určitě hodně lidí a snění tohle potom umožňuje. A samozřejmě pak je tam ještě taková ta mýlka, že lidi si myslí, jak se používá, protože slovo sen se prožívá v mnoho různých kontextech, jo? Že někdo ti říká, žij svůj sen a vlastně myslí tím právě takový to, že vybuduješ firmu, máš rodinu, anebo já nevím, že děláš svoje poslání a tak dál. Ale vlastně to snění, o kterém se bavíme dneska, to noční, tak ono zahrnuje všechno a zahrnuje dokonce i banální sny a dokonce jsou i v období, kdy třeba sny nezachytím, nebo tak, jo, že zase to nesmí být to znásilňování, že čekáš potom, začneš pracovat s nočníma snama a čekáš, že každou noc se ti bude dít kdo ví co. Prostě někdy dokonce ty sny tě upozorňujou na to, že by sis taky měl připustit svoji nějakou nicotnost a malost, nejenom tu velikost. Takže ty sny stejně jako život jsou různý. Měli tam byla taková zajímavá úvaha ještě naposled k těm stavům rozšířícím vědomím. Tam často lidi jsou jema fascinovaní a dokonce se stává takový to, že to i slyšíš ty lidi, jako jak oni na to poukazují třeba v těch situacích, jako tak tohle je skutečnost a vlastně se jako divěj. Jo? Jakoby se přelejvala ta míra té důležitosti. Když utečou od toho hmotného světa, dejme tomu do toho duchovního, který se jim může tímhle způsobem otvírat, že oslabí to klasické vědomí, nebo otupej ty programy, co tam prostě jako proběhne, že jo, otevře se nějaký jiný obsah, tak je pro ně fantastický, proto k němu utíkají, protože on najednou si, jakoby si uvědomili ztracenou důležitost tohohle obsahu, jo, a potom mám pocit, že vlastně i nějakým typem jako ne stagnace, vlastně zvyku,
Jo, že je to naopak zase vrací zpátky do té hmoty. Jo, akorát oni už jako jsou tak fascinovaní nebo zakletí, že už si neumějí třeba v některých případech dokonce i pomoct. Jo, že se vlastně vymění ty priority. Najednou je prioritní ten svět jakoby snovej, nebo ten svět v tom rauši, nebo v něčem vlastně jakoby takovým. A ta hmota nedává smysl. Ale tím, že on sám ten svět přestává být už tak fantastický, jak na začátku, tím sám způsobuje nějaký vyrovnávací mechanismus, aby ten člověk zase se vracel v podstatě, aby tam nevznikla vlastně závislost. To je fascinující, že tam funguje v podstatě nějaký jakoby přirozený rytmus, který to vyvažuje vlastně sám v rámci toho, kolik ti to ještě do toho života vlastně dává. A vzpomněl jsem si na jednu zajímavou věc, protože vím, že jsem o tomhle ještě nikdy nehovořil. Tak když jsem procházel tou krizí, tak já jsem říkal, že peklo bylo furt, včetně nočních můr, ale vlastně to částečně nebyla pravda. Jo? Pravda byla, že já jsem ve snech v té době měl vlastně klid, dokonce to bylo období, kdy jsem sny v podstatě neměl. Jo? Po dobu těch 13 let měl jsem jeden intenzivní, než se mi ta krize spustila, ten si velice dobře pamatuju dodnes, jako by to bylo včera. A pak mám pocit, že bylo období 13-letýho bez snu. Protože je to pochopitelné, já jsem to nevědomí žil, že jo? Takže jsem nepotřeboval, abych o něm snil. Jo? Možná bych snil o hmotě, jako a to nedávalo smysl, tu jsem prožíval současně jakoby s tím nevědomým. Zároveň bylo zajímavé, že já jsem odmítal spánek s tím, že to pro mě není zajímavá část dne. Já jsem to bral jako, nebo vůbec života, já jsem to bral jako ztrátu času. Ať jsem trpěl, jo? Což je jako zajímavý, protože ten program toho sebemrskače byl natolik intenzivní, že já jsem si zakazoval spát. Jo, abych musel víc trpět, protože tam přece jenom přicházela nějaká úleva. A že přicházela úleva, jsem vypozoroval tím způsobem, že nejtragičtější nebo nejhorší část dne pro mě byla to probuzení. S tím, že vlastně jsem se pokaždý probudil, otevřel oči a zjistil jsem, že to není sen. Že vlastně to, tu noční můru vlastně žiju, že se mi to nezdá. Jo, že je to vlastně jakoby skutečný. Jakobych po tu dobu vlastně v podstatě jako spal naopak. To mi přijde zajímavý jenom z toho důvodu, že tohle je i dost patrná část, o který vlastně nemluvím a nikdy jsem o ní nemluvil, že mohla být díky tomu, že jsem přežil. Protože mám pocit, že v tom snovém stavu přicházelo něco jako kompenzace, to tam je velice často, jo, něco, co vyrovnávalo. Jo, měl jsem přes den absolutní peklo, takže jsem měl vlastně v tom spánku absolutní klid, jo, kdy vlastně nebyl žádný obsah, úplně prostě jenom ta tma, aby se to tam jako uklidnilo, nějak porovnávalo o tohle, pak probuzení zase do pekla. Jakobych tam opravdu byl schopen jediným způsobem vlastně jakoby odpočívat. To je zajímavé, jak jsem se na to vybavil, že já děkuju zpětně alkoholu, nějakému pocitu nějaký naděje, nebo možná už bez naděje, nevím, ale vlastně jakoby snům jako takovým, které sice nepřicházely, nebo si je nevybavuju, ale vlastně tím jsem byl vděčný za to mimo jiné, že jsem pravděpodobně třeba přežil taky, jo? Že to bylo něco, co mě tu chvíli vyrovnávalo to, co jsem prožíval děsivýho v tom světě, tak jsem pochopitelně naopak v tom snu nacházel pravděpodobně nějakou úlevu, ale protože jsem v tom reálném světě byl ten sebemrskač, tak jsem si zakazoval to snění, jako úplně, ale to prostě spánek, na co, jako proč. A nebo jsem se možná bál, že tam přijde ještě něco horšího, ale fakt jsem tam nacházel útěchu, úplně to jako takhle zpětně vnímám. Jasně, no, tak on, třeba můj otec, vlastně taky jako jsem mu říkal, co takhle dělám tu osvětu s těma snama, a on říkal, jo, jako třeba zajímavý, ale já jsem rád, že mám v noci klid, přes den se toho děje tolik, že jako ještě si tam tahat něco v noci, a je to úplně v pohodě, kdo chce mít v noci, jako já i když pracuju se snama, tak mám tu část noci, kdy tělo regeneruje, nejsou tam ty sny a vlastně ten odpočinek tam přijde taky, a samozřejmě, když s tím člověk začne potom pracovat, tak mu to může sem tam nějak narušovat něco, ale tomu narušuje spíš to, jak funguje on nebo jeho mysl, že třeba, že to zase není jako vina toho snění nebo něčeho, to je prostě otázka, jak člověk zvládá život přes den, tak potom, když zahrnuje do toho i to noční snění, tak i to se musí naučit nějak zvládat. A o tom jsme se bavili, že všechno ti dá zabrat občas, ale taky ti to dá spoustu benefitů a je na každým, aby si vybral, jestli ho to zajímá nebo nezajímá, jestli to chce přibrat do života nebo nechce přibrat do života. Ono dokonce, jak jsi říkal, o tom právě mít klid. Pro mě bylo zajímavé, že jak zmiňoval s alkohol, mně se v určitý období stávalo, že jsem se prostě propil až do tmy, do toho zapomnění, jo? Že jsem druhý den sbíral prostě, co jsem dělal jako a tak dál. A právě, že je zajímavý, když teda dáváme lidem nějaký tipy, tak já právě neodmítám, se mnou se dá bavit úplně o čemkoliv. Úplně stejně o tom, kolik jsi vydělal minulý rok, jako o tom, že přemýšlíš nad tím, že se oběsíš. Prostě obojí dvojí je pro mě
součást života a jako... To je úplně stejný téma v podstatě. Zjistím, kolik jsem vydělal minulý rok a chci se oběsit. No, to není moc rozdílný. A vlastně jako já jsem právě, protože mě to naučilo hlavně být soucitný sám se sebou a tím pádem i s druhejma, to v období, kdy jsem dělal šílený věci a pak jsem se s tím musel nějak srovnat, nebo jsem se cítil šíleně a musel jsem s tím být nějak dál, nebo chtěl jsem s tím, nechtěl jsem to ukončit, tak mě to naučilo být trpělivý a soucitný sám se sebou, se životem, se všem a se vším. A tím pádem, když se mně stávalo, že jsem se občas takhle jako opil do tmy, a to je už dlouhou dobu zpátky, se tak omlouvám trošku, tak vlastně já jsem si tenkrát řekl, fajn, dobře, stalo se. Tak pojďme se podívat na to, co v tom jako hledám, nebo ta část mě, která prostě tam někam zahučela do tmy, co v tom hledá. A pak jsem zjistil, že vlastně si tímhle způsobem na chvíličku aspoň odpočne nějak ta moje mysl od té osobnosti, se kterou se tak ztotožňuju. No a pak jsem si říkal, jasně, chápu to, našel jsem tam i další věci, co v tom hledám. A pak jsem si řekl, hele, nedá se to najít nějakým jiným způsobem, který nemá tolik vedlejších účinků, protože každý, kdo jako tohle zažil třeba i několikrát, tak jako přijde na to, že prostě potom třeba nějaký dny není schopný pořádně fungovat, že pro to tělo je to fakt jako zátěž a že ho nebaví třeba, když neví, co dělá a tak dál, a že už je toho dost jako. A teď ví, co v tom nějakým způsobem nějaká jeho část nachází a neví, jak to má najít jako jiným způsobem, ale ten jiný způsob, který nemá tolik vedlejších účinků, se dá najít, jo? Třeba v meditaci. Pokud ti člověk, a musí se to učit samozřejmě, jo, tady se stačí napít z flašky a člověk proto nic víc nemusí dělat, ale když se naučí vlastně správným způsobem meditovat, tak zjistí, že tam může vlastně dosáhnout toho, že si taky odpočne od té své osobnosti na chvilku, přestane se s ní ztotožňovat a dostane se do nějakého jako čirýho stavu nebo najde nějaký jiný způsob, jak tohle udělat, a nejsou tam ty vedlejší účinky. No. Takže to je ta jedna rovina, že jako v noci třeba si nějakým způsobem člověk může odpočnout od toho, že přes den přece jenom to vědomí a to ego je hodně silný a jako udržuje nějakou tu naši osobnost a tak dál. A v noci právě zase si člověk od tohohle může odpočnout a třeba i v těch snech, když potom prožívá nějaký jiný věci, tak to zkrátka ten jeho svět obohacuje a on to potom nemusí hledat nějakýma nešťastnýma způsobem. No, přichází mě, že jsme slíbili tu praktickou část, takže já bych se přesunul k tomu, že vlastně to, co se děje přes den, tak i o tom bychom mohli s úspěchem pochybovat, nakolik žijeme vědomě přes den. Jo? Jako, že se nám dějou věci, my si je nějakým způsobem uvědomujeme, něco prožíváme, ale i tady by se dalo diskutovat hodně o tom, nakolik je to vědomí a nakolik to až tak vědomí není. No a koho zajímá vlastně ta druhá část, ten spánek a snění, a chce tam začít nějakým způsobem vnášet vědomí a pracovat s těma nočníma snama, tak vlastně je to o tom, mě to tak trošku vypadlo. Je to o tom, že ten prostor, kde se odehrávají ty noční sny, tak je spánek. To znamená, že první, co bychom si měli ošetřit, když chceme pracovat s nočníma snama, tak je spánek, protože to je prostě základ. Zdravý spánek je nejenom vlastně jako potřebný a nutný k tomu, aby jsme mohli nějak kvalitně zdravě žít a aby jsme byli vlastně schopni vůbec fungovat v každodenní realitě. Ale je to vlastně taky základ pro nějakou pravidelnou smysluplnou práci s nočními sny anebo pro nějakou praxi nočního snění. Takže nejdřív bych řekl něco málo ke spánku. Když si chceme vlastně zajistit dobrý kvalitní spánek, tak jednak je důležitý to vědět, že ono to funguje v obojím směrem. Jo? To, jak kvalitně spíme, tak ovlivňuje to, jak fungujeme přes den. Ale to, jak fungujeme přes den, ovlivňuje to, jak kvalitní je ten spánek. To znamená, že my, když chceme řešit dobrý spánek, kvalitní spánek, tak už to začíná vlastně ráno.
už způsobem, jakým prožíváme den, jakým fungujeme, jestli si vytváříme zbytečný stresy nebo ne, na co zaměřujeme pozornost, co je pro nás důležitý, jak k čemu přistupujeme, jak co vnímáme, jak jsme vlastně vědomí i přes den, tak to ovlivňuje i to, jak bude probíhat ta noc. To znamená, že už to začíná ráno vlastně pořád pracovat s vlastní myslí. No a potom, když se budeme zabývat dobrým kvalitním spánkem a nějakým pravidelným spánkem, tak vlastně jsem to teďka už řekl první, co je důležitý, tak je pravidelnost. Když chceme dobře, kvalitně, pravidelně spát, tak je dobrý být v souladu s nějakýma přirozenýma cyklama a vlastně s těma fázema, jak probíhá ten den a noc. Takže je fajn, když chceme začít pracovat s nočníma snama, v mezích možností chodit spát v nějakou pravidelnou dobu. A je to plus minus. Jo. Ke všem doporučením, které teďka řeknu, tak platí, že je dobrý, když se nám třeba 80% toho podaří nějakým způsobem udržet a vyladíme prostě 80% podmínek, o kterých si teďka povíme, a 20% nám tam bude nějak lítat, tak jako je to furt lepší, než když ten poměr je opačný a zvládáme udržet jenom 20% a 80% je chaos. Jo. Takže netvrdím, že každý dosáhne ideálního stavu, když prostě u toho chce normálně nějak žít a fungovat, ale je dobrý zkrátka, čím víc toho vychytáme, tím zvyšujeme tu pravděpodobnost, že se nám s tím potom podaří nějak dobře a snadno pracovat. Takže první věc je pravidelnost. Chodit spát v nějaký podobný čas, aby to tělo vlastně si navyklo a aby jsme byli v souladu s těma rytmama a pak nám to všechno půjde s nás. Někdy je to dokonce i nezbytná podmínka k tomu, aby jsme byli ve správný čas, ve správné fázi toho spánku, snění a tak dál. Takže pravidelnost, co se týče času, kdy chodíme spát. Potom další věc je prostředí. Vím, že v dnešní době hodně lidí cestuje a třeba i dost často usínají na každý večer na jiném místě, nebo docela dost často střídají ty místa, kde spí. Nicméně i tihle lidi pořád jsou tady věci, které si vždycky můžeme v rámci možností vychytat. To znamená, to místo, kde spíme, tak by bylo dobré, kdyby se nějakým způsobem dalo do nějaké míry zatemnit. Tohle rozebírá hodně dobře knížka Proč spíme od Matthew Walkera, tuším, vydal to Melville. Tak jsou prostě věci jako chemie vnitřní, těla, mozku a tak dál. Je dobrý, když máme trošku tmu tam, kde spíme. A takže to je první věc. Jo? Ten prostor by měl být ideálně trochu nějak zatemněný. Druhá věc je ta, že by v tom prostoru měl být klid a ticho, aby nás prostě zbytečně nevyrušovalo ze spánku nějaký hluk a tak dále. Potom je dobrá i teplota, když je tam tak akorát, jako aby jsme se nebudili zimou, nebudili jsme se horkem. A vlastně celkově, aby jsme se na tom místě cítili dobře, aby nás právě naladilo na ten spánek a na to snění. A samozřejmě, jak jsem říkal, potom jsou věci, že třeba máme děti a oni nám ráno lezou po hlavě a tak dále a jsou třeba i životní období, když se nám nedaří tohle vyladit. Ale vždycky jako všechno je umění možného. A pak jsou třeba zase v období, kdy spoustu lidí je třeba delší dobu samo a jsou sami a můžou tyhle věci vyladit úplně bez problému. Takže můžeme vyladit tu pravidelnost, můžeme vyladit to prostředí, aby tam byla trochu tma na tom místě, aby tam bylo ticho, klid, aby jsme se tam nějakým způsobem cítili dobře, což můžeme podpořit právě i tím, že si třeba dáme za hlavu nějakou sošku, nebo si tam dáme nějaký obraz nebo něco, aby nás to právě naladilo na ten spánek. A tím se dostáváme k něčemu, čemu se říká spánková hygiena. Že jak jsem říkal, tak ten kvalitní spánek začíná už ráno tím probuzením a vůbec celým tím způsobem, jak žijeme ten den. A potom vlastně přichází tak zhruba třeba dejme tam ta hodina před tím usnutím. A tam právě bychom se měli věnovat něčemu, čemu se říká spánková hygiena, což je o tom, že podobně jako se postaráme nějakým způsobem o tělo, než jdeme spát, že si vyčistíme zuby, někdo se obleče do pyžama a tak, tak se postaráme i o mysl, o psyché, jako o ten vnitřek, o to nitro, o prožívání a o mysl a o tom, v jakým je stavu, aby jsme se právě naladili na ten spánek.
protože když se do poslední chvíle budeme nervovat někde u počítače, pak to zaklapneme a zalehneme do postele, tak asi znají lidi, kteří se do těchto situací dostávají, tak jsou ve vystresovaném modu, furt honí v hlavě, co kde, stávají, pořád si zapisují, zítra ještě schůzka, tamto, tamto, jsou v takovém stresovém modu, pak kolikrát ani neusnou z toho. Takže já doporučuju zase vše umění možného, hodinu před spánkem se začít věnovat té snové hygieně, to znamená zavřít LCD displeje jako monitory, notebooky zavřít, odložit mobil, všechny tyhle věci, ono taky, když se podíváte, kolik tam na nás toho skáče a jak je to zaplavování vším možným obsahem, tak prostě tohle před spánkem nechceme. My se chceme s čistou myslí ponořit do nějaké hloubky a čerpat z ní něco smysluplného a nechceme zůstat tady v tom jako šumu těch všech možných věcí. Takže ten šum právě začneme jako oslabovat. Jo? Já třeba právě si hlídám v rámci možného to, co můžu jako uzavřít, abych neměl ty otevřený úkoly v mysli. Takže jak se blíží ten večer, uzavřu všechny ty pracovní věci, to, co je potřeba, tak přeložím a tak a tyhle věci zavřu. Tím pádem už mě to v té mysli jako tolik nevyvstává. Potom právě tu hodinu před spánkem se začnu tak stěhovat spíše jako ke knížkám, k meditaci, k relaxaci, k rozhovoru s partnerkou, k takovým věcem právě o životě, jo, k takovým věcem, který člověka naladí na ten spánek. A pokud třeba si čtete, tak dokonce můžete číst něco i o spánku, o snění, tím se vlastně i ta mysl zaměřuje tady na tohle. No a tohle je teda tak hodinu před spánkem. No a potom, když přijde ten okamžik toho usínání, tak vlastně se začneme do toho spánku nořit, ještě než teda zajdeme ke snění, tak zůstanu u toho spánku, protože mě teďka přišlo, že na mých přednáškách a vůbec při konzultacích a tak, tak bohužel víc, než bych si přál, naráží mi na to, že mě lidi říkají hodně, že mají problémy se spánkem. A fakt jako hodně. A já to znám z vlastní zkušenosti, kdy já jsem měl 3 takový období, který si teďka vybavuju, kdy jsem delší dobu nespal, jako hodně jsem nespal a delší dobu. Jo, to poprvé to bylo proto, protože jsem měl prostě nějaký vnitřní úzkosti a takový náročný vnitřní stavy v jednom období, tak se mě nedařilo nějak spát. Potom jsem tyhle věci nějakým způsobem vyladil do té míry, že už jsem spát mohl, ale začal jsem podnikat a v tom období, kdy jsem to pro mě bylo nový, nějak jsem si to osvojoval a taky jsou různé fáze, někdy se daří míň, tak jsem měl v období, kdy jsem se stresoval, jestli to zvládnu, bude dost zakázek, zaplatím všechno, co je potřeba, tak, takže jsem měl v období, kdy jsem nespal kvůli těmhle věcem. No a pak jsem měl jednou v období asi rok, kdy jsem nespal kvůli tomu, že jsem byl dlouhou dobu sám a pak jsem začal být ve vztahu s partnerkou a začali jsme spát vedle sebe každý den vlastně jako v rámci nějakého soužití. A pro mě to bylo, pro něco ve mně, pro můj systém to bylo prostě nový a já jsem nespal, protože jsem se s tím nějakým způsobem srovnával a než jsem se v tom začal cítit doma přirozeně, tak to prostě trvalo rok. Takže, protože jsem byl předtím sám opravdu jako hodně let. No a ještě jsem pracoval se sněním, že jo, takže jsem to měl při tom usínání jako nový věmy a všechny možné vlivy. Takže byly 3 takové období, kdy jsem jako delší dobu hodně nespal. Pokaždé to bylo z jiného důvodu, ale vlastně je tam společný jmenovatel a to je nějaký stres, nebo jako, že si člověk zvyká na nějaké nové životní podmínky a tak dál. Ale v podstatě je to většinou stres, proč člověk neusne. No a pak jde o tu míru toho stresu, že jo, buď usíná jenom dlouhou dobu, a nebo neusne třeba ani vůbec. A když je to několik nocí po sobě, tak opravdu to je jako na... Je to velmi těžký stav a třeba manažeři vrcholní, že jo, když ještě člověk ví, co druhý den ho čeká jako za spoustu schůzek, že nemůže jenom tak doma ležet prostě a být v tom stavu, ale že musí někam jít, prakticky fungovat, čeká ho dlouhá cesta autem, kde se musí soustředit, toho může ještě víc nervovat, pak vůbec jako neusne ještě kvůli tomu, že se tam vytváří tyhle stresy. Tak bych teďka chtěl dát pár tipů na to, co můžeme dělat, když se ten spánek nedaří tak, jak bychom si přáli. A je to všechno z vlastní zkušenosti. První věc, teď mě poslední dobou překvapilo, jak moc účinná je hodinová procházka denně na tyhle věci. Protože já třeba jsem docela jako i ajťák, že třeba sedím jako u počítače denně, dělám ty webové stránky zatím, ještě docela ve velké míře,
Takže je docela hodně času, kdy přes den sedím u počítače. No a vlastně tím, jak sedí člověk u počítače, tak se v něm kupí, jako ta energie nemá vyžití, že jo? Kdyby chytil sekeru a šel někam sekat dřevo, tak prostě ta energie nějakým způsobem má to vybití a vyžití. Ale když sedíte u počítače, tak se zase vyžijou v tom jiný části, že jo? Třeba mě to baví dělat webovky a tak, ale to tělo v tom moc vyžití nemá. To prostě sedí hromadu hodin na židli a úplně mu to nějak třeba ve všech směrech nesvědčí. No a tím pádem se v člověku kupí energie a potom, když večer nemůže usnout, tak je to právě kvůli tomu, že ta energie je taková jako nakupená a nějak se to v něm cyklí, jako, anebo je takový jako nevyladěný prostě a neusne. Takže já jsem třeba zjistil, že opravdu hodinová procházka denně dělá zázraky. Já chodím, hlídám si to, můžete si udělat tabulku a odškrtávat, když to takhle potřebujete, než se to zajedete jako rutinu do života, tak abyste se pohlídali, musí vám na tom hlavně záležet. To je totiž alfa a omega všeho. Musíte tomu spánku přisoudit tu hodnotu. Že vlastně potom se vám všechno tohle líp aplikuje, protože třeba jak s partnerkou nebo s čímkoliv v životě dáváte jí hodnotu, tak se o to staráte. Nedáváte jí hodnotu, nestaráte se o to a jde to do kytek. Takže musíte dát hodnotu sobě, musíte dát hodnotu spánku a snům a pak úplně přirozeně si začnete hlídat ty věci a někdy si můžete pomoct třeba i takovou tabulkou, že si odškrtáváte, jestli jste byli na procházce a pak to zreflektujete třeba za měsíc a vidíte, jestli teda tu pravidelnost tam máte, anebo jste byli jenom dvakrát, tak vlastně na sebe hrajete nějaký hry, nebo vám na tom nezáleží, nebo nejste důslední a proto se vám nedaří třeba usnout nebo spát. Takže dát hodnotu sobě a ty procházky opravdu dělají zázrak, protože já jsem od té doby, co chodím na ty půlhodinové, hodinové procházky každý den, tak opravdu usnu večer v pohodě. I když mám třeba starosti, stres a tak dál. Takže procházka je možná lepší než cokoliv jiného. No a potom, když i přesto, že jsme byli na procházce, by teda to usínání úplně nešlo tak, jak bychom si přáli. A já to znám velmi dobře, protože třeba moje partnerka má ten dar, že ona usne úplně bez problémů hned. To je nádherně, prostě si řekneme dobrou noc a za chvilku už je ve spánku. A já vedle ležím a teď se mě tam honí věci, že jo. A ne taky vždycky, jo, ale prostě byly takové noci a bylo jich hodně. Takže ten stav znám velmi dobře. No a potom vlastně, když jsem hledal způsoby, co s tím, tak jednak ta procházka, jednak když vlastně se člověku nedaří usnout, právě ta spánková hygiena, že už se tu hodinu před tím spánkem takhle nějak ladíte, tak potom to jde o to s nás, protože jste prostě v jiných vibracích, v jiných těch vlnách mozkových, jo, a tak dál. A prostě umožní vám to se odevzdat tomu spánku a usnout. No a když se nedaří, tak si můžete pomoct některýma věcma. Existuje něco, čemu se říká yoga nidra, nebo taky všímavost, prostě projíždíte tělo a postupně uvolňujete jako jednotlivý části těla. Začnete pozornost směřovat do chodidel a uvolňujete právě chodidla, nohy, tělo, prostě všechno a jdete do velmi hluboké relaxace a uvolňujete to, prodýcháváte to a vlastně takovýmhle způsobem se jako propadnete potom do toho spánku, jo? Protože přemístíte pozornost od těch myšlenek a od těch emocí, co tam furt lítají, tak je přemístíte do nějakých částí těla, právě nohy a chodidla jsou hodně takový ty zemitý, pomalý, hutný vibrace. To znamená, že vlastně vám to pomůže právě se ponořit do toho spánku. No a to je jeden způsob, že můžete dělat tu yoga nidru. Potom třeba, kdo je takový vizualizační, tak si může pomoct ty vizualizací, že třeba začne si vizualizovat hlubinu oceánu, verliby, jak proplouvají těma spodníma proudama toho oceánu, kde je to opravdu všechno úplně v nějaké jiné rychlosti toho vědomí a v jiném módu, jo, a prostě se dostáváte tady do těch až takových jako hypnagogických stavů a zase se díky tomu můžete přelít víc do toho spánku, protože místo toho, abyste kmitali v těch stresových věcech zítra zkuska tohle, tak jdete do těch verlib, spodních proudů, prostě oceánických, jo, a může vám pomoct tady tohle, ale nesmíte to dělat urputně, protože jakmile se budete snažit o to moc, tak to prostě nevyjde, jo, takže uvolněně procházet to tělo, tu pozornost uvolňovat a třeba tady do těch vizualizací. No a
nebo někdo odpočítává, jo, třeba 10 jsem, 10 jsem ve spánku, 9 jsem ve spánku, to, a pak projíždí ten cyklus znova a znova, když se mu to, kolik jich potřebuje, tak to je taky taková možnost, to odpočítávání je taky takový jako prvek, který může pomoct. No a potom mám pro vás takovou zajímavou věc, když všechny tyhle věci selžou, protože já, jak jsem říkal, fakt jsem měl v období, kdy jsem dělal všechno a nepomohlo nic, a pak jsem našel nějakým způsobem jednu takovou věc, kterou bych vám dal jako tip. Můžete mě potom napsat, já dám na sebe kontakty, to mě zajímá, jestli kdo to zkusí, tak jakou s tím budete mít zkušenost. Protože možná znáte taky ten stav, kdy už probíhá celá ta noc a blíží se ráno, vy jste probděli třeba, už máte třeba 7 hodin na spánek, 5 hodin jste už probděli a jste v té smyčce a nedaří se vám s tím nic udělat žádným způsobem. A říkáte si, pane Bože, aspoň ty 2 hodiny, kdybych zabral, nebo aspoň, jo, ten, aspoň chviličku právě upadnout do toho spánku, co mě čeká ten další den a to, a nedokážete se od toho odpoutat. Tak já jsem těchto nocí měl spoustu a našel jsem takový zajímavý způsob, že jestli znáte hyperventilaci, takový jako dýchání intenzivní, hodně to jde najít na internetu, Wim Hof dělá tady tohle, dýchání v takových sériích. Tak já jsem přišel na to, že díky tomu, že moje partnerka má hluboký spánek, neruší nic, tak musíte si najít místo, kde můžete intenzivně dechat, tak abyste nevyplašili lidi v noci, co se to tam děje, že někde decháte, jo? Prostě takhle jako intenzivně. A co se to tam děje? Tak já jsem zjistil, že když takhle potřebuju aspoň chvilku usnout a nic nepomáhá, tak vstanu, jdu na toaletu, kterou máme vzdálenou od ložnice dost na to právě, abych neplašil partnerku, co to tam dělám v noci. Zavřu se na ten záchod a je dobrý o tom lidem říct, že když se něco takového děje, co se děje, aby pak na vás neklepali, co se to tam s váma děje, tak si najdete nějaké místo, kde nebudete někoho rušit a uděláte si ty dechové série. Já si třeba dělám někdy jenom jednu, někdy tři, po 30 nádechách, výdechách, najdete to na internetu, a protože já jsem takový zdravě opatrný člověk, je ideální, pokud si projdete s nějakým instruktorem Wim Hof dýchání právě tyhle věci, abyste se to naučili fakt pořádně a nedělali jste prostě nějaké věci, kterým asi pak můžete uškodit. Já mám tady to, s tím instruktorem jsem prošel ten kurz, takže mám to Wim Hof dýchání prostě s tou instruktáží. A takže udělám to, že se zavřu na ten záchod a dám si tam pár tady těch sérií toho intenzivního dýchání, kdy si třeba sednu a právě jako dýchám tak intenzivně, jo? To znamená, a můžete dýchat i pomalu, můžete třeba dýchat jako způsobem, jako že a prodýcháte vlastně ten váš systém nervový a to tělo. A když to uděláte tímhle způsobem, pak i jsou tam třeba takové věci, že do toho můžete zapojit hlas, jo, abyste ze sebe dostali tu nakupenou energii, tak můžete třeba do toho dýchání zapojit i hlas, to znamená, uděláte si třeba jo, a takhle ze sebe zetřepete ten stres vlastně, takhle se vydecháte a potom posledním výdechu, až uděláte 30 těch nádechů a výdechů, tak chvilku zůstanete v takové jako zádrži, že, jo? Že jak máte ten 30. výdech, tak uděláte. A necháte to chvilku, nenadechujete se, to tělo je plný kyslíku, takže to nepotřebuje. Necháte to nějakou dobu, která, abyste se úplně nedusili samozřejmě, pak se nadechnete a stáhnete svěrače a uděláte ještě takovouhle zádrž, než abych to teď tady vysvětloval nějak a nebo šetřil bych všechny detaily, které jsou potřeba, udělejte si tu instruktáž s tím Wim Hof instruktorem a naučte se to pořádně, kdo má tyhle problémy, stojí to za to. A zkuste to potom, tohle mě vždycky fakt pomohlo, když nic jiného nezabralo. Takže pak jsem zjistil, že třeba jestli má někdo z vás v sobě nějaký hluboký náročný trauma a nemůže spát kvůli tomu, že to tělo, že to trauma v tom mozku prostě pořád jako probouzí ten poplach. To jsem zase byl na kurzu, to existuje Charlie Morley, učitel lucidního snění, dělá jsem tam i kursy v České republice, jak se učili vojáci třeba řešit posttraumatický stres, když nemohli usnout, a tam jsou různé jako techniky. A právě, že on tam vysvětloval, na tom kurzu jsem byl taky, a vlastně on tam vysvětloval, že
Je to tím, že to trauma prostě furt dělá v tom mozku poplach a člověk se pak nemůže ponořit do toho spánku. Jo? Stejně je podobně jak u toho stresu. Takže když vy si takhle zadecháte, tak vlastně takový to zacyklený trauma v tom systému, ten kolotoč těch emocí a myšlenek toho stresu, tak vy vlastně přerušíte na chvíli. A potom právě se mně stane, že když si takhle zadechám na té toaletě a někdy stačí jedna série a pomalýho dechání, někdy třeba i dvě, tři série rychlejšího dechání a kdy, s tím se člověk potom naučí nějak si to přizpůsobit, tak jak se vrátím do té postele a jsou takhle prodejchanej, tak potom, když zavřu oči, tak vlastně by se dalo říct, že to nevědomí se převalí přes to vědomí tím, jak se člověk prodejchal do té hloubky toho těla, tak prostě líp se do toho jako ponoří. Jo? Ale zase musíte se naučit dechat dobře, abyste se tím úplně nějak nerozhýcovali. Je to prostě všechno otázka nějakého tréninku, ale dávám to jako takhle do placu, že kdo má tyhle problémy a zkusíte to, tak by mě zajímalo, jak to na vás bude fungovat. Takže tohle jsou tipy, jak třeba zkusit něco, když se vám nedaří dobře spát. Tím jsme ošetřili spánek, teď nevím, jak jsme na tom s časem tady toho celkového webináře, protože bych šel ještě teda na to určitě, jak si zapamatovat sny. Takže pohodě, klidně pokračuj. Jo? Jo, jo. Tak super, tak je, vlastně máme ošetřený teda ten spánek, jo, kde se dějou ty noční sny. A teď teda jde o to, je nějakým způsobem si pravidelně umět vybavovat. Toho docílíme tak, že jak jsme se bavili o tom, už jenom to, že tomu začneme dávat pozornost, tak už tam směřuje a už se lidem ty sny vybavujou. Že vlastně to říkal při tom našem prvním rozhovoru, že už jenom to, že tam zaměřil pozornost, tak se ti zdály nějaký sny, takže už jenom to, že člověk zaměří na ty sny pozornost a pak hlavně taky to, že jim dá hodnotu pro svůj život, nebo že ho fakt jako autenticky zajímají, tak oni se mu začnou vyjevovat. No a potom vlastně je to o tom, že pořešíme si tu spánkovou hygienu a přijde ten okamžik usínání. No a většina lidí, nebo hodně lidí to má tak, že prostě zapadne a usne, když nemají ty problémy se spánkem, ráno se probudí a protože do toho jdou vlastně tak jako nějak nevědomě. Ale když ten okamžik, kdy usínáte, tak zavřete oči a jenom si stačí třeba uvědomit, teď se ponořím do spánku a v tom spánku probíhají noční sny a mě zajímá, co mě ty noční sny můžou přinést, nebo jestli je můžu nějak využít, nebo jestli mě chce nějaká moje hlubší část touhle formou něco říct, co může být hodnotný pro můj život. A už jenom to, že se do toho spánku noříte takhle jako s tímhle vědomím, tak už to začne samo o sobě proměňovat. Takže první věc je ošetřit si ten okamžik toho usínání a usínat vědomě. A druhá věc je potom v tom okamžiku probuzení udělat to, že si dáte budík třeba o 10 minut dřív, než byste vstávali normálně. A když ten budík zazvoní nebo se prostě probudíte, tak hned nevstanete a nezačnete dělat ty věci prostě v nějakým takovým tom modu uspěchaným, ale probudíte se, jestli je potřeba zatipnout ten budík nebo cokoliv, tak to uděláte, ale vrátíte se zpátky do té polohy, ve které jste dosnili. Protože to, že vrátíte to tělo, pokud jste spali takhle, tak je dobrý právě se vrátit přesně do téhle polohy, protože to, že to tělo vrátíte do té polohy, ve které jste se probudili, tak usnadňuje vybavení si toho snu hodně. No a potom, jak jste v té poloze, tak jenom zaměříte jemně pozornost někam na ten pocit nebo na ten dojem nebo někam prostě odkaď ty sny přichází, jo? Nebo kde se ty sny odehrávaly. Takže jenom vrátíte, jenom dáte tu pozornost dovnitř a jenom prostě se tam koukáte. A teď je otázka, musíte se jako vyrovnat s dvěma věcma. Pokud jste příliš urputní a chcete si to moc jako vybavit, tak si to tím zavřete, jo? A prožijete párkrát tuhle frustraci nebo i hodněkrát a pak se od toho osvobodíte a někdo, kdo je uvolněný v životě, a není urputnej ani v životě, tak třeba není urputnej vůbec. Jako, jo? A od začátku to má hned odevřený a v klipu a v lehkosti. Ale kdyby náhodou jste byli takový ty urputní, tak tohle to je potřeba prostě se toho zbavit. A normálně jenom uvolněně prostě se koukat dovnitř. Jo? A pak je to všechno o tom vydržet. Jo? Je to prostě trénink. Já, když jsem se učil pravidelně si zapisovat sny, tak první
14 dní jsem měl prázdný papír, nevybavil jsem si nic a byl jsem jak po kocovině, že jsem prostě nevěděl, jako co se tam dělo, nedokázal jsem to vydolovat. Ale pak, když jsem to dělal den co den, znova, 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 a pořád jsem vlastně si hlídal ten okamžik usínání, zajímá mě to, ten okamžik probouzení, pozor, nevstávat rychle, co se mně zdálo, je mě tam zaměřit pozornost. Tak ze začátku jsem měl prostě ráno po probuzení zápis žádnej, prostě prázdný papír. No a po 14 dnech může to být různý. Jo? Někdo si bude hned první ráno pamatovat všechno, někdo prostě za 14 dní bude mít první fragment a někdo třeba to má uzavřený a musí nejdřív ošetřit nějaký trauma a pak teprve s tím začít pracovat. Takže je to různý, jsou různý startovní čáry a tak. Takže respektovat prostě, jak to mám já teď zrovna. Řekl bych, moje zkušenost je taková, že 90% lidí opravdu začne mít po nějaké době, prostě se jim tam začne něco objevovat. A pak třeba mě po 14 dnech najednou ráno už se tam otevřel ten pocit a jak jsem to chtěl chytit, tak to zase zmizelo a zase ta frustrace. Ale už tam byl aspoň ten pocit. Asi po 3 týdnech plus minus už se dokonce z toho pocitu rozbalil i nějaký obraz, že jsem si řekl, jo jasně, já jsem tam jel na nějakým velbloudový pouští a už jsem začal vlastně k tomu mít i ten obraz. No a zhruba po, já nevím, 2 měsících jsem už fakt popisoval A4 úplně plný, prostě byly popsané papíry a dokonce jsem se musel brzdit, že už jsem potřeboval jít něco dělat a už jsem 30 minut po probuzení popisoval papíry a dokonce vám ji ukážu, jsem si tady připravil. Nejdřív to může vypadat třeba takhle, že jsem měl v období, kdy prostě jsem to psal různě jako po papírech způsobem, který byl možný, jo, tady, no, ono je to hodně teďka světlem, ale jsou to prostě popsané papíry s náma. Pak když jsem si řekl, hele, bylo by dobré tomu začít dávat trošku taky nějakou formu, jo, jak třeba člověk si trošku vybaví nějak být nějakým způsobem nebo ve vztahu se trošku kultivuje, aby se nějak choval, tak jsem si říkal, mělo by to mít tady lepší styl, to zapisování těch snů, tak jsem si na to pořídil takovýhle krásný snový deníky a začal jsem si zapisovat, protože to je právě to, že vlastně to snění, je tam ta mužská i ta ženská stránka věci. Jo. Ta mužská stránka věci je, že když si chci zapisovat sny, tak potřebuju tušku a papíru postele. Jo. To dá rozum. A nebo tam potřebuju nějaké zařízení jako mobil, nebo podle toho, jak kdo ty sny zaznamenává. Takže ta mužská stránka, ten logo z věci prostě je, chci si zapisovat sny, tak musím mít něco, do čeho si ho budu zapisovat. Ale pak je tam neméně důležitá ženská stránka věci, ta emocionalita, že ty sny slyší i na to, jakou tomu dáváte emoční hodnotu. To znamená, je rozdíl, jestli budu mít v té postele nějaký takovýhle papír, na který si napíšu sen a vypadá takhle, anebo jestli tam budu mít takovýhle snovej deník a nějaký pero a už tím naznačuju těm snům, že opravdu jako pro mě mají hodnotu. Je to jak, když s partnerkou jdete na večeři a připravíte prostředí, víno, prostě všechny tyhle věci, tak je to vlastně nějaký symbolický gesto, kterým dáváte najevo, cením si času s tebou, cením si tebe a vlastně jako... Potom taky ta partnerka se otevře, sdílí s váma něco, protože právě je tam to prostředí a je tam i to naladění. Takže podobným způsobem, když ošetříme to prostředí, ve kterém spíme a dáme hodnotu spánku, pak dáme hodnotu i těm snům a pořídíme si krásný deník, prostě, který jako ukazuje, že nám na tom záleží, pořídíme si hezký pero třeba, tak to už o sobě dává hodnotu a samozřejmě já jsem roky zapisoval do těch snových deníků, pak jsem zjistil, že z určitých důvodů potřebuju spíš nějaké zařízení jako tohle, abych třeba mohl podle klíčových slov dohledávat nějaké věci, dlouhodobě třeba nějaký snový motiv, o tom řeknu za chvilku. Tak jsem se přestěhoval na ty elektronické zařízení, ale občas ještě třeba si zapíšu nějaký pro mě podstatný sen i na ten papír, abych tomu dal takový nějaký jako punc, jo, nebo jak to říct. Takže u postele máme snový deník a tušku. No a nemám ten symbol Yang. Když teda večer usneme, tak si pohlídáme tenhle okamžik a ráno máme ten papír, tušku nebo ten mobil u postele. Zaměříme tu pozornost na to, co se nám zdálo a jak se nám to začne rozbalovat, tak to zaznamenáváme. No a k tomuhle pár takových tipů.
Jednak, když se probudíme třeba uprostřed noci, něco zajímavého se nám zdálo a my si myslíme, řekneme si, teď si to nechci zapisovat, vybavím si to až ráno. Jo, pokud máme rozvinutou snovou paměť, tak už nám tohle funguje, ale já doporučuju aspoň si zapsat heslovitě, jak se říká třeba na Twitteru, jsou hashtagy, tak prostě si zapsat jenom heslovitě něco, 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 nějaké takové jako klíčové slova, jo, třeba jel jsem na Velbloudovi poušti a už jenom díky tomu, a byl tam třeba výherní automat a padly na něm 3 sedmičky, jo, a když si napíšeme tady tohle, takhle klíčově jako, tak už si potom rozbalíme i ty detaily. Třeba ne do takové míry, jako kdybychom si to celý napsali hnedka do detailů v noci, tak to je úplně nejlepší, ale tohle lidi málo kdy jsou ochotní dělat. A nebo ráno, když nás něco právě rychle honí z té postele a my to prostě nemůžeme nějak vychytat líp, jakože já nevím, třeba máme pracovní schůzku a nemůžeme tam ležet a tak, tak je dobrý právě chytit aspoň nějaký ten kousek toho a zapsat to tím heslem a pak přes den, když máme víc času, tak se k tomu vrátíme a díky tomu heslu to rozbalíme. To je právě taky mě fascinuje, jo? Že stačí to heslo a už to člověk z té tmy nebo z toho prostě, z toho, co se mu zdálo, z té paměti to vytáhne. Ale když tam nenapíše ani tady to heslo, tak se to někam ztratí a kolikrát potom člověk si říká, sakra, to byl tak zajímavý sen, kdybych si to zapsal, tak ho mám, takhle ho nemám. Takže aspoň teda heslovitě to zapsat a potom to nějak přes den rozvinout. No a potom formát toho, já to teď nebudu ukazovat v tom snovým deníku, protože by to asi nebylo vidět. Mám tady slunce, je fajn, že svítí. Tak to řeknu takhle, je dobrý, když ten snovej zápis má nějaký formát, aby jsme se v tom potom orientovali nějak dlouhodobě, jo? Protože to potom řeknu ještě jako takový příklad. Já jsem měl třeba několik snů s elvama. A chtěl jsem potom sledovat za delší období, třeba za rok, co se mě dělo s elvama jako ve snech, jo, dlouhodobě. A když zapisujete ty sny způsobem, že každému snu dáte titulek, to hlavní prostě, pak zapíšete ten sen pořádně celý v detailech a děláte si do toho třeba i značky potom, kde jsem se stal lucidní, kde ta lucidita padla a proč, jo, třeba to už je různý potom, proč kdo si tam dělá jaký značky, ale je dobrý právě zapsat vždycky datum, když se mě ten sen zdál, ten hlavní nadpis toho snu, to znamená třeba jedu velbloudem na poušti a je tam výherní automat a potom si, a padly na něm 3 sedmičky, to je taky důležitý, to už je dlouhý název, jo, ale prostě chytit tu podstatu do toho nadpisu a potom to rozepsat pořádně. Takže jel jsem, na velbloudovi bylo zajímavý, že měl 3 hrby, ten automat byl takovej, jo, a rozebrat tam ty detaily. Takže v tomhle formátu si zapisovat ty sny. A to potom usnadňuje právě to, když hledáte toho lva, tak hledáte podle těch titulků. A to byl potom teda taky ten důvod, proč jsem se ze snových deníků takhle přestěhoval do mobilu, protože samozřejmě na počítači, když hledáte klíčové slova, tak je to s nás jako udělat, je to snazší než prostě v těch snových deníkách, kde to musíte hledat stránku po stránce. Jenomže zase to psaní toho snového deníku tuškou na papír má v sobě něco terapeutického. Určitě to znáte, pokud si zapisujete deníky tímhle způsobem, tak prostě je tam něco navíc, takže dá se to dělat různým způsobem. Dokonce jsou i lidi, kteří kreslí sny, jenomže to teda vyžaduje jako daleko víc času než ten zápis. Dokonce jsou lidi, kteří tančí svoje sny, ovšem to teda potom, jako, jak je zaznamenaný, jestli se u toho nahrával na video. Zkrátka jsou různý jako způsoby, jak ty sny můžete zaznamenávat a není jediný způsob je psát jako slovama do deníku, ale je to skvělý způsob a je to právě způsob, který je dobrý v tom, že jednak vy zlepšujete i schopnost vybavovat si z paměti díky tomuhle, že to děláte den co den, že to má spoustu benefitů i do normálního života, jo. Potom druhá věc je, že rozšiřujete svoji slovní zásobu, protože musíte hledat popisy situací, které nejsou úplně běžné, protože ve snech se může dít ledacos. Takže já díky tomu, že si zapisuju sny, tak mám i lepší slovní zásobu. A pak to hlavní, naučí vás to být pravdivý sami k sobě, protože když snovej deník nebo zápisy snů mají mít pro vás význam, tak musí být pravdivý. To znamená, pokud jste ve snu někoho propíchli nožem, tak to tam musíte napsat. A pokud si to zkreslíte, jo, nebo pokud se vám stane nějaký incest nebo něco prostě, co se až bojíte jako napsat,
tak pokud to má mít význam, tak to zapište tak, jak to bylo. Neupravujte si to, jo? Protože pak to nemá význam. Takže vás to naučí vlastně být i pravdivý sami k sobě a k tomu, co se vám děje v mysli. A pak dokonce zjistíte, že to, co vypadá děsivě, nemravně, šíleně, tak vlastně vůbec takový být nemusí. Jo? To, jestli se dostaneme i k výkladu snů, tak prostě nebojte se toho, když se tam dějou šílený věci, protože v těch snech zkrátka to nevědomí si s náma nebere takový servítky a není to tam jako nějakým způsobem třeba přes den, že jo, lidi kolikrát si dají košily, kravatu, ale vevnitř jsou to pěkní parchanti. A právě, že třeba snění ukazuje ty věci v té jejich nahotě a sírovosti a někdy právě zvolí třeba takový drastický obraz k něčemu, aby to bylo adekvátní, jo? Že třeba Pierre Lachaise právě, když už jsem to zmínil, tak ať víte, o čem mluvím, tak říkal, že za ním byl někdo, že se mu zdálo o incestu, že se vyspal ve snu se svou sestrou a že to je šílený. Jo, to vědomí z toho má prostě dilema, co se tam jako dělo. Jenomže Pierre mu potom řekl během konzultace, helejte, jak to máte se sestrou v životě? No a on mu řekl, že měli nějaký problémy, které se jim podařilo konečně vyřešit a po dlouhé době zase jsou prostě bratr a sestra, mají čistý vztah. No a Pierre mu řekl, no vidíte, no a vlastně vy jste v tom snu zažili jako spojení s tou sestrou, sice tady tímhle způsobem, ale to je úplně výmluvná věc, jo, prostě spojení. Takže vám to jenom naznačuje, že spolu zase máte ten intimní vztah a je tam vlastně tady tohle sdělení. Takže tím jenom ukazuju, že ty věci, které se vědomí, jeví jako šílený a konfliktní, tak potom, když je rozbalíte do té jejich podstaty, tak vlastně ten snovej obraz a ten způsob, jakým ty obrazy přichází, má nějakou svoji hlubší logiku, nebo jak to nazvat. A je to vždycky adekvátní právě tomu pocitu, který prožíváte, jo? Nebo tak, a nebere si to servítky s nějakou naučenou morálkou a takovýma dle věcma. Takže to jenom k tomu, abyste se nebáli, když se v těch věcech dějou prostě různý věci. No a takže zaznamenáváme si sny, má to nějaký formát, aby jsme se v tom dobře orientovali a pak v tom můžeme hledat i takhle dlouhodobě třeba nějaký věci. No a teď zase udělám takový bod, abych toho nehrnul zase moc. Teď totiž jako přichází to, že když teda jsme si ošetřili spánek, nějakým způsobem chodíme spát vědomějc a ráno si ty sny vybavujeme a zapisujeme si je, tak se logicky nabízí, že teď by bylo taky dobrý nějak chápat to, co nám ty sny říkají. Že jo? Takže jenom udělám takový bod, třeba dáme k tomu nějaký dotaz a trochu to odlehčíme, nebo mám pokračovat? Ale za mě úplně klidně pokračuje, jako hezky ti to jede a v podstatě myslím, že odpovídáš průběžně tady asi na všechny otázky, které mám momentálně připravený, jako... Takže za mě jo, super, protože mě bráchové když si řekli, že bych mohl být uspávač hadů, že to jako hrnu a člověk potom už jako, no, tak jenom, abych měl nějakou zpětnou vazbu, jo, že... Za mě v pohodě. Tak fajn, tak to znamená teda, ošetřili jsme spánek, zaznamenáváme sny, no a jak je zaznamenáváme, tak si říkáme, sakra, co to je, jak to mám chápat, nebo tak, jo. Tak já jsem o tom mluvil vlastně už v tom prvním videu, který jsme spolu nahráli, že je taková metoda, že určitě to, co je před všema metodama, tak normálně tomu naslouchat. To znamená, zapisujete si ty sny a nemusíte tomu hned rozumět a jenom tomu nasloucháte. Říkáte si, to je zajímavý. Jo, jasně, velbloudem na poušti výherní automat, 3 sedmičky. A prostě s tím jenom takhle jste a nemusíte tomu rozumět, jenom to zaznamenáváte. A pak se vám může stát, že nějak spontánně vlastně to na vás začne nějak mluvit. Jak jsem třeba dával ten příměr, že váš partner se třeba nějak chová, vy nevíte proč, pak s ním nějakou dobu žijete a najednou se vám to poskládá a už víte, proč se chová, jak se chová. Nebo jeden den vám to třeba i ozřejmí on sám, jo, že vám řekne, hele, já jsem si všiml, že se na mě díváš, co to dělám, já to dělám proto, protože třeba, já nevím, mám rád pořádek, nebo v dětství se mně stalo něco, jo, a tak se chovám třeba v určitých situacích takhle. A ozřejmí vám to sám, to znamená, vy, když dáváte pozornost těm nočním snům, tak oni opravdu vás, to je na nich úplně nádherný, že právě někdy vám ten sen pomůže i sám v tom pochopení, jo, že tam přijde třeba nějaká snová postava, která vám osvětlí něco, nebo tohle je fakt krásný zažít, že vám něco vlastně dává v životě tu podporu, jo? Že přichází něco takovýmhle způsobem, už jenom proto to stojí za to, když se vám něco takovýhodle stane. Takže někdy vám ten sen vlastně pomůže sám v tom, abyste ho pochopili.
A potom samozřejmě můžete začít načítat všechny ty poznatky a zkušenosti, které s tím mají všechny ty generace lidí, kteří tady byli před náma a kteří k tomu přistupovali různým způsobem. Kdy vlastně třeba, když si čtete nějakou literaturu okolo interpretace snů, a pak je dobrý fakt jako si vybrat dobrý zdroje, jo? Protože třeba lidová moudrost určitě je jako hodně dobrý zdroj, ale musí se tam dost třídit, protože třeba takový ty lidový snáře některý to moc zobecňují a můžou být dost zavádějící. Takže spíš bych třeba doporučoval něco jako hlubinnou psychologii, analytickou psychologii Karla Gustava Junga a nějaký takovýhle jako věci, přístupy k té symbolice snů, kde je to víc tak jako poctivě dopodrobná do těch souvislostí, protože třeba když čtete jakou literaturu, tak se můžete dozvědět a právě cítíte to instinktivně, jo? Ale ta literatura vám to může jako ještě osvětlit i v té hlavě, že třeba můžete potom zjistit, že zvířata často třeba ve snech symbolizují nějaké naše instinktivní a pudové složky. A pak je dobrý sledovat právě, jestli jsou zdraví, nemocní, jestli jsou agresivní, nebo jsou přátelský a tak dál. A napiju se a budu to ilustrovat na konkrétním příkladě. Měl jsem takový období, kdy právě jak říkám, že dělám webovky, tak já jsem měl v období, nejdřív jsem měl v období, kdy teda jsem nějak se skládal prostě ze všeho možného a moc jsem prakticky nebyl schopný fungovat, jenom někde dělat v hale zametače anebo bezpečáka a tak a nějak si to v sobě srovnat. A pak jsem měl v období, kdy se mně podařilo sedat dohromady a začal jsem dělat živnostníka. A fakt jsem byl šťastný za to, že můžu dělat něco, co mě baví a vlastně žil jsem 5 let jenom tou prací. Prostě od rána do večera jsem dělal webovky, bavilo mě to, pro lidi jsem tvořil, prostě dělal jsem aj pro divadla a tak, takže mě to bavilo a fakt 5 let jsem žil jenom prací prostě. Ani jsem neměl vztah, jenom jsem žil tady tímhle. A od rána do večera jsem byl u počítače a dělal jsem webovky. Nějaká moje část měla vyžití, úplně to bylo super. Ale tělo se cítilo bídně, protože jak jsem říkal před chvílí s tím spánkem, seděl jsem u počítače a prostě já si jako naplňuji svoje věci a dělám si webovky, ale tělo sedí od rána do večera a je to pro něj prostě hrozný. No a v tohle období mám sen, ve kterým se mě objeví, ve kterým jsou v kleci a na tu klec doráží lev. A já si říkám v tom snu v té kleci, a to je dobrý, že je tady ta klec, ten lev se ke mně nedostane. Jenomže pak si všimnu, že v té kleci je díra, ten lev tam vleze a se mnou se nestane nic dobrýho. Probudím se z toho a buší mě srdce, zapíšu si to na nějaký papír a řeknu si, nebo tenkrát jsem si dokonce ani ještě nezaznamenával sny. Jsem si jenom řekl, ty brdě, to teda byl sen, jako a usnul jsem zase. Po nějaké době se mně zdá sen, kde jsou v rodinném baráku, který je teďka trošku opuštěný, náš rodinný po babičce. Jsem v tom baráku, mám to místo spojené se silnýma prožitkama z dětství a tak, takže se tam občas ve snech objevuju. A jsem v tom domě a okolo toho domu je smečka lvů a chtějí mě zežrat. Chtějí vlézt do toho baráku a udělat ze mě mašírku. A tak se z toho snu probudím, to už si to zapisuju do deníku a říkám si, sakra, jako proč to s těma vama mám takhle v tom snu? Jako, a dokonce i jak jsme se bavili v našem prvním rozhovoru, jsem zmiňoval bezelstnost. Jo? Tak i ten můj vnitřní kluk, to moje vnitřní dítě, je takový zklamaný, jako že si říká, sakra, proč jsem s těma lvama jako takhle, chtěl bych být kamoš se zvířatama, jo? A i ve snech, a i v životě, naštěstí jsem teda v životě kamoš se zvířatama, ale proč to takhle jako je, jo? Proč ty lvy mě chtějí dělat takovýhle věci, jako a proč spolu nejsme přátelé, nebo tak? A vyslal jsem tu otázku někam dovnitř, tak jako bytostně fakt se jako člověk zeptá, proč to je takhle, jako jo? A čeká. A vlastně to je to naslouchání, jo? Je s tím jenom. Prostě přes den si to párkrát vybaví, když má čas a klade si tu otázku a tak jako naslouchá, pozoruje, jestli mu ten život něco přinese nebo to snění. No a tak jsem měl tady tyhle dva sny, kdy ty lvy se chovali ke mně takhle a jak jsem si začal klást tu otázku a plynul ten život, tak potom jsem si najednou začal uvědomovat, že pak jsem začal číst tu teorii a přišlo mě, jo, zvířata ve snech jsou vaše instinktivní části, pozorujte, jestli jsou zdraví, nemocní, jak se k vám chovají, a říkám si, fajn.
Takže lev, což je takový jako, jo, není to kozel, není to hroch, není, je to lev. Takže lví, takovýhle typ zvířete, prostě mě chcou zežrat. A mají to mít instinktivní pudový části. A jak to mám teda v životě vlastně teďka s půdama, s instinktama? Najednou jsem si začal uvědomovat, že já si sedím u toho počítače a tak, ale půdy a instinkty jsou ze mě úplně na nervy, protože prostě nemají žádný vyžití. A najednou mě začal docházet i ten sen v té kleci, jak jsem byl, že vlastně já v té kleci, tu klec jsem začal vnímat jako takovou intelektuální konstrukci, takový intelektuální konstrukt, kterým se jako chráním od té nevyspytatelnosti toho živelného života. A že vlastně ale to nevíde, protože v té kleci byla díra v tom snu a ten lev se tam dostal a zežral mě. Jo. Takže tohle prostě nevíde, tahle strategie, dřív nebo později. Takže jsem se rozhodl, že místo toho, abych se udržoval v iluzi, tak se vydám do nekomfortní zóny a vlastně jako uvědomím si a prožiju to, co je potřeba. No a tak jsem si řekl fajn, tak jo, takže sdělení snad chápu a jim jsem to cítil, že to je jako trefa do černého, jo, to je taky takový indikátor, že cítíte, že jste se trefili. Někdy, když vám přijde nějaký výklad, který je jenom jako nějaká vaše smyšlenka, tak to nemá nějakou valnou, nějak vás to jako neosloví hlouběc vnitřně, ale pokud vás to osloví, tak je to, jdete dobrým směrem, jo. No a tak si říkám, fajn, tak sdělení jsem snad pochopil, takže moje instinktivní pudové části jsou ze mě na nervy, protože tady od rána do večera sedím, no tak bych jim měl dát nějaký vyžití, že jo? A měl bych jim dát vyžití v nějaké rovině, kde ho potřebujou oni, ne jako číst ještě víc knížek o instinktech a o pudech, ale třeba jít do lesa, jít se otužovat, přihlásil jsem se do bojového umění, kde trošku nějak, že jo, cvičení, kliky prostě a tak jako a dát těm instinktům nějaký vyžití, tančit, milovat se, žít, užívat si jídlo, prostě takovýhle jako věci na té instinktivní nové úrovni, jo, ukazuju tam, tak jenom aby bylo jasný, kde jsou pudy a instinkty, jo. Tak vlastně jako dát jim vyžití na té úrovni, kde to potřebujou oni. Dát nažrat těm lvům, ale jako ne... tak aby šli zežrat mě do baráku. No a takže jsem vlastně začal dělat ty kroky, protože to je důležitá věc, kterou lidi vynechávají reakce na sen. Jo, ono, můžeme to brát i vlastně jako takový symbolický dialog vědomí a nevědomí, kdy vlastně skrz ty sny nám nějaká hlubší část nás samých říká, hej, měl bys něco, jo, té vědomé části třeba říká, dává nám nějaký podněty do života. Takže právě mě dala podnět třeba s těma lvama. Hej, měl bys dělat něco v instinktivní rovině, prostě nějak mít nějaký vyžití tělesný a dávat si do těla tak a nejenom sedět a klikat. Jako fajn, seď, klikej si, ale taky tam zahrň tohle. Tak já jsem to vyslyšel a nějak jsem se snažil na to smysluplně reagovat. Takže jsem se přihlásil do bojového umění, kam jsem chodil roka půl. Chodil jsem víc do přírody, začal jsem se otužovat, šel jsem na toho Wim Hofa právě, začal jsem i tančit, pak jsem si našel partnerku, milovali jsme se, krása, prostě mělo to vyžití. No a světě div se, za nějakou dobu potom, co jsem tyhle věci začlenil do života a začal je žít, tak se stalo to, že jsem byl zase ve snu v tom rodinném baráku po babičce okolo a ty lvy byly na přední zahrádce toho baráku, leželi tam, nebyli ze mě, a já jsem byl kus od nich, oni ze mě nebyli nějak extra nadšený, ale už mě jako tolerovali, takže tam bylo takový, už jsme se přibližovali, už tam byla změna stavu k lepšímu. Říkám na přednáškách, jak malej princ a liška, jo, takový nesmělý jako přibližování se k sobě, takže už jsem zaznamenal, že s těma lvama je to o kousek lepší v tom snu. No a potom ještě po nějaké další době jsem měl sen, ve kterém jsem dostal takový zasvěcení od lva, kterýho jsem si jako velmi cenil. To je prostě pro mě jako velmi silný sen, který si nesu, už jako si ho ponesu asi celý život. Že se mně zdálo, že jsem byl na takové louce v oblasti, kde bylo v tom snu, jsem byl na louce, o který bylo známý, že v té oblasti žije smečka lvů a že si občas někoho vyzkouší, jak je na tom s vnitřním klidem. No a já jsem byl na té louce a přišel ke mně jeden lev a rozvalil se na mě. Prostě úplně se na mě vyvalil, jo, tak nekompromisně prostě lev.
A teď se po mně válel. A teď já v tom snu jsem byl pod tím lvým mohutným tělem, prostě úplně v té tmě, jako tam byla ta panika, prostě, že jako to, jak ta situace dopadne, tak není o mně, ale o tom lvovi, že je jasný, jako kdo tam má navrch. A vlastně pak jsem zažil něco, co asi, jestli jako příroda dává jako takovej ten akt té milosti, když to funguje právě predátora v oběť, jo, v přírodě, že je lovná zvěř a pak jsou ty predátoři, tak vlastně vidět, že ta srnka nebo to zvíře, který je ulovený, tak se jako v poslední okamžik tak podvolí a nějak je tam vlastně i takový tanec mezi, jo, těma, je tam takový moment, který můžete zaznamenat mezi tím predátorem a tou obětí, který je jako velmi silný. Možná právě nějaký ty aj karmický pouta, kdo ví, co všechno v tom je, je to prostě silný moment, kdy vlastně jakoby ta zvěř se podvolí a přestane vlastně s tím jako nějak zápolit. A já jsem zažil něco takového dle v tom snu, to je taky jako prožitek, který jen tak někde nenajdete a když tak v životě je to dost náročná situace, kde se to dá prožít, takže v tom snu jako je super, když to člověk může dostat takhle a pak se probudí a může fungovat dál. Tak vlastně jsem zažil ten okamžik, kdy jsem v tom snu byl tady v tomhle, jako, že najednou jsem se vlastně, ta panika, zjistil jsem, že to nemá cenu, že to je o tom, jak se rozhodne ten lev, co se mnou udělá, tak jsem se odevzdal. A jak jsem se odevzdal, tak to ve mně úplně najednou udělalo klid. To je prostě klid, přijetí a jenom jsem cítil to mohutné lví tělo, jak se na mě válí. A najednou jsem cítil i propojení s tím lvem uvnitř toho jeho mohutného těla, jak prostě cítí ze mě ten klid, že jsem se jako odevzdal a tak. A teď najednou, jak cítil ve mně ten klid, tak najednou se zvedl a tak jako, že si řekl, tak dobrý, fajn, jsi v klidu, tak fajn. A odešel si po svých. A přišel tam černý gepard, který jsem jenom v tom snu viděl takový, jak udělal takový, jo, přes to vizualizační pole, jenom jsem viděl tu jeho tvář s těma fouskama a ten špičák a tu tlapku s tím drápkem, jak udělal takový a prostě, ale ne takhle, ale jako po gepardsku, nebo to bylo jako silný. A i to jeho oko, jo, se tam mihlo a z toho jsem se probudil. A jak jsem se z toho probudil, tak prostě, jestli to znáte, tak jsou sny, které jako vyvanou a jako kdyby nebyly. Jo. Ale tenhle sen, to bylo prostě něco, když sedíte na posteli potom, jenom sedíte a prostě cítíte, jak z vás něco vane, ten lev, ten gepard, ta situace prostě a ty pocity z toho. A sedíte takhle na posteli a jenom jste tím fascinovaný úplně, jako si říkáte wow. A tak jsem seděl a nechal jsem to vanout jako z té hlubiny, jak to bylo otevřené a říkal jsem si, vás bych potřeboval ve a geparde. To bylo zrovna v období, kdy jsem se začal chystat na přednášky se snama. Měl jsem z toho třepec a tak jako a teď, jak jsem seděl a vanulo to z toho snu, tak jsem si říkal, ve a geparde, vás bych potřeboval jako průvodce nebo jako takový pomocníky, podporu, abych nebyl tak podělaný prostě z těch věcí v životě, jako jo, tu vaši sílu a tu nekompromisnost, jako to sebevědomí, takový zdraví toho lva. No a vás bych potřeboval jako spojence, hele, tenhle sen je pro mě fakt poklad, já vás chci uctít. Tenhle sen já chci uctít. To občas se vám v životě stane, že jak právě třeba řeknete někdy partnerce, hele, dneska večer chci prostě nějakým způsobem uctít to, že už jsme delší dobu spolu, že seš se mnou, že seš jaká seš, prostě všechno to, jako co nám to přináší. Pojďme si udělat nějaký večer a pojďme oslavit náš vztah a já tě chci uctít prostě, moje královno a tak, jo. Tak vlastně podobným způsobem můžete někdy takhle tohle cítit k nějakému snu, že k vám přišel prostě ten velký duch tady tím způsobem a dal vám takový dar a že to chcete uctít, což se dělá rituálem. Kdy právě, když se vrátíme k tomu dialog vědomí a nevědomí, tak to nevědomí třeba k tomu vědomí mluví skrz ten sen a to vědomí může k tomu nevědomí mluvit skrz rituál. Že vlastně my, když tomu nevědomí chceme naznačit něco třeba, tak můžeme anebo ho právě uctít, tak můžeme udělat rituál. To znamená, z tohohle snu, když jsem se probudil a řekl jsem do té hlubiny, vás chci teda uctít, protože to je prostě wow. Tak jsem, jak jsem seděl a vanulo to ze mě, tak jsem někam do té hlubiny, odkud ten sen přišel, k tomu lvovi a k tomu gepardovi, jako poslal takovou otázku, jak vás můžu uctít. Chci vás uctít, tenhle sen je pro mě dar.
Chtěl bych vás jako spojence do života, jestli je to možný samozřejmě. A chci to prostě podpořit nějakým rituálem. Jak vás můžu uctít? A seděl jsem a naslouchal jsem. Chvíli bylo ticho a nic, a pak najednou z té hlubiny, jak kdyby přišlo od toho lva. No hele, jestli nás potřebuješ nějak uctít nebo chceš, tak kup kus masa, rozděl to na dva díly, běž někam do lesa, jeden díl polož pro lva, druhý pro geparda, pokloň se a běž a to stačí. Tak si říkám, fajn, teď jsem si to tak nějak zreflektoval i rozumně, jako jo, právě jak jsem říkal v tom našem rozhovoru, kdyby se objevil ve snu stín, o tom třeba si taky někdy povíme, co to je za archetyp, a řekl by mě uctíš tím, že půjdeš někam do hypermarketu a postřílíš tam lidi, tak to samozřejmě jako musíme mít u té práce se sny a rozum, jo. To znamená a rozpoznávat, co je stín a co je třeba archetyp mana, nějaké energie nebo nějakého průvodce duchovního, co poslouchat, co neposlouchat. Nevzdáváme se rozumu, logického uvažování, nevzdáváme se zdravých hodnot, když si ceníme lidského života a tak dále. Prostě máme vědomí v tom všem a nějaký zdravý hodnoty, ale tohle jako, že koupím kus masa a půjdu do lesa, to jako nikomu neuškodí a je to vlastně hodně jako adekvátní rituál. Tomu, že chci uctít lva a geparda, bych jim tam položil kytičku, tak nevím, jestli lva kytka potěší, ale kus masa, to je jako dobrý. Takže jsem si zaznamenal ten sen, zaznamenal jsem to, co mě teda přišlo, no a přes den jsem se stavil do hypermarketu, šel jsem do oddělení masáž a řekl jsem té prodavačce, dejte mě nějaký pořádný flak svíčkový, ať je z toho jako dobrá večeře. No a nějaký poctivý kus, tak třeba, já nevím, pro dva, pro tři lidi. A pak jsem šel do lesa, rozdělil jsem to na dvě půlky, udělal jsem ten rituál, poklonil jsem se v tom lese a odešel jsem pryč. No a tímhle způsobem se vlastně ten cyklus s těma lvama u mě nějak uzavřel a najednou bylo ticho. Už jsem měl volvech, nezdal. Pak jsem viděl ten symbol několikrát v realitě, když jsem třeba právě měl nějaký momenty, takže ten lev je tam nějakým způsobem se mnou, i ten gepard černý, to jsem se pak dozvěděl dokonce, že to je takový, jako, že se objevuje v souvislosti, že ze smrti něco má společného a je to jako taky velmi silný duchovní zvíře. A vlastně nějakým způsobem už jsou ve mně, už jsou v mém životě přítomní a někdy právě se mně objeví ten lev někde, tak právě taková synchronicita, jo, nebo i ten gepard. No a ale ve snech najednou potom, jak se uzavřel tenhle cyklus, tak už se lev neobjevil a pak po čase se objevil a už to zase bylo trošku s ním rozladěný, protože to je taky jako velký učení života i snění, že nemáme jednou provždy hotovo a že když se nám něco podaří, tak to neznamená, že potom třeba zapomeneme a přestaneme zase tolik cvičit, milovat se, zpívat, tančit a začneme zase víc klikat, tak přijde zase lev a zase připomene, hej, jo, jak kontrolka v autě ukáže bacha, chce to volej, tak prostě takhle ve snu přijde lev, zavrčí a když zaznamenáme, tak dobrý, a když nezaznamenáme, tak přijde a zavrčí ještě víc, pak nás kousne do nohy a pak nám urve prostě kus břicha, když už jako potřebujeme až takhle brutální obraz. Jo? A pak je právě dobrý se toho brutálního obrazu neleknout, ale prostě pochopit tu intenzitu. Jo? Že právě když ten sen je jenom tak jako bacha, už jako to tam bliká, jo, ale když už to je prostě masakr, tak už je za 5:12, jo, takže i tohle je jako dobrý pozorovat. Takže tímhle způsobem vlastně nějak můžeme naslouchat a číst tu symboliku těch snů, reagovat na ty sny a vlastně můžou ty sny takhle korigovat náš život. No a to mě přivádí k něčemu, co ještě určitě taky stojí za to zmínit. A tomu se říká kompenzační funkce nevědomí. Mluví o tom Carl Gustav Jung. Tohle třeba ještě bych do tohohle vysílání chtěl dostat, protože to je taky velmi jako cenná věc, že právě když je ten dialog vědomí a nevědomí, tak to nevědomí má nějaký principy. Stejně jak to vědomí a stejně jak život a všechno. Tak nevědomí má princip kompenzační k vědomí, který funguje tak, že třeba my, když ve vědomí, v té části sebe sama, protože my jsme samozřejmě úplná bytost a zahrnujeme jak to, čemu se říká vědomí, tak to, čemu se říká nevědomí. Pro lepší představu, to, čemu se říká vědomí, je ta složka, ta osvětlená část mě samého, která si teď uvědomuje, že sedím před notebookem a mám tady nějaký rozhovor, nebo spíš teď je to přednáška, ale jako webinář třeba dejme tomu osnění a že předávám informace, kde sedím, kontext situace a tak dále. To je to vědomí prostě.
nebo to, čemu se říká vědomí, ta osvětlená část, když si chci podat hrnek, napít se, tak to bez problémů udělám, mám to dostupný, umím to ovládat, uchopit ty procesy, zacházet s něma. Jo, je to prostě ta vědomá část. A pak je část, které se říká nevědomí. To si můžete představit jako moje břicho, nohy, které jsou tady taky, ale vy je teďka na tom obraze nevidíte. No a vlastně v téhle neosvětlené části probíhá taky spoustu věcí právě. A tam se třeba noříme i v noci v tom snění nočním. No a v té části, a ta část, které se říká nevědomí, tak právě té části, které se říká vědomí, tak skrz ten sen dá informaci, třeba skrz ten sen s tím lvem, mě to nevědomí, tomu mýmu vědomí dá informaci, hej, starej se víc o tělo a o nějaký vyžití v instinktivní rovině. Vědomí to zaznamená v tom dialogu a změní to a to nevědomí tím pádem jako se taky zlepší. Jo? Je to jak v partnerství právě. Třeba partnerka řekne, hele, žije se mě s tebou dobře, ale kdyby si sklízel ty ponožky, nebo třeba kdyby jsi byl trošku víc jako sám sebou, jo? Nebo dává nám podněty jako do života a my taky samozřejmě. No a když to funguje, tak se v tom dialogu obohacujeme a jsme díky tomu oba dva na tom líp. A když ten dialog nefunguje, tak to tam nějak hapruje, že jo. Takže stejně tak právě s tím nevědomím, my si můžeme třeba i zadat záměr pro sen, že třeba chceme požádat ten sen, aby nám přinesl konkrétní informaci, zkušenost, prožitek a tak dál. To znamená, jsme jak třeba v tom partnerském stavu, že přijdeme za partnerkou a řekne mi, hele, chtěl bych jet na dovolenou do Itálie, jak to máš ty? A partnerka, když jsme v souladu, tak řekne, jo, já chci jet taky do Itálie, já jedem a užijem si to a je to fajn. Ale když třeba partnerka zrovna není naladěná, nechce jet vůbec nikam, a nebo třeba chce jet do Francie, tak potom začne ten dialog, že jo, kde se třeba domluvíme na nějakým řešení, který je v pohodě pro nás. Pro oba letos dáme Francii a třeba za 5 let dáme Itálii, nebo jo, přejedeme z Francie do Itálie podle toho, jak kdo co může. No a vlastně najdeme nějaké řešení, které je dobrý pro oba. A potom z toho prostě těží všechny ty naše části. A nebo to nefunguje a musíme ten dialog srovnat, nějak sladit se. Takže někdy je to právě tak, že když si zadáte záměr pro sen, to už je zase další téma, ale když jsem v tom, tak zadáte si záměr pro sen. A někdy vám ten sen přinese okamžitě tu odpověď na ten váš záměr, někdy ji přinese až za čas a někdy ji nepřinese vůbec. Když ji nepřinese vůbec, tak je právě dobrý si uvědomit tady ten dialog a zkoušet jako ladit, proč nepřináší to, co bych rád, jestli jsou tady nějaké důležitější priority, jak když chcete jet ve vztahu na dovolenou, ale přitom máte nemocné dítě, no tak jako je potřeba se postarat nejdřív o dítě, tak to nevědomí třeba vám někdy dává takhle, že chcete ve snu získat informaci o tom, co je vaše životní poslání a honí se vám tam nějaký stíny. Jo? Tak nejdřív je potřeba trošku ošetřit ty stíny a pak jakmile vyřešíte ty rušivé věci, tak se můžete dostat, nebo to, co je podstatnější třeba teďka v tohle období, že si máte uvědomit, že se někde chováte hrozně a pak můžeme řešit vaše životní poslání, jo, život má nějaký priority, tak vlastně můžete s tím pracovat takhle. No a potom, když se vrátím od toho záměru k tomu, jak jsem říkal, že existuje kompenzační funkce nevědomí, tak to je velmi dobrý radar v životě, protože vlastně to nevědomí právě kompenzuje, když vědomí má nějaké věci, které vychovují přirozenou rovnováhu, nějaký přehnaný postoje. Když někoho v životě přeceňujete nebo podceňujete nebo zaujmete nějaký extrém, tak vychylujete přirozenou rovnováhu a celistvost. A to nevědomí vás skrze sny právě vrací do té rovnováhy a do té reality, do té reálné polohy, ve které to opravdu je, ne co si myslíte. Takže když dám nějaký konkrétní příklad tady k tomu, tak třeba teďka jsou témata, které hodně polarizují právě společnost v těch vědomých postojích. Jo? Že třeba začalo to uprchlíkama, což bylo takový téma, který hodně polarizovalo lidi. Někdo byl extrémně proti, někde extrémně pro. Pak přišel COVID zase, jo? Extrémy. Hodně lidi zaujímali a zaujímají. Teďka zase aktuálně Ukrajina, Rusko, jo? Taky lidi jsou hodně extrémní v těch vědomých postojích. A není nic špatného na tom si vybrat svůj postoj, jak se k tomu postavím. Ale není dobrý jít do extrému. A to právě podobně jak tělo udržuje nějakou rovnováhu, že nás nějakýma signálama bolesti a podobně upozorňuje na to, že někde máme ubrat, někde máme naopak přidat. Tak
Podobným způsobem tu rovnováhu vlastně nás v ní udržuje i psychika, ale místo toho, aby to dělala třeba symptomama bolesti jako tělo a tak dál, tak to dělá skrz ty sny. Třeba i, jo, jedna z možností, jak to k nám může přijít. Tak se stává, že jak mám konzultace, přednášky a bavím se s lidma o tom, co se jim zdá, tak jsem třeba sledoval, hodně zajímavý, že jak bylo v období uprchlíci, jo, že zaplaví Evropu, všechny média tady tohle dávali jako do prostoru a lidi k tomu zaujímali hodně ty extrémní vědomí postoje, tak právě když jsem se bavil v tomhle období s lidma o tom, co se jim zdá, tak se hodně právě lidem zdálo a pak, když jsem to sledoval, co se komu zdá, jaký má ten vědomý postoj a co se mu zdá, tak jsem vysledoval i u mě. To nastalo, když mě ty média ovlivňovaly a já jsem si hledal nějaký zdravý postoj a třeba jsem občas se vychýlil do nějakého toho extrému, tak se mě i těm lidem, se kterýma jsem se bavil, stávalo, že třeba ten, kdo zaujal extrémní vědomý postoj k tomu, všichni uprchlíci sem, to je jedno, jaký mají motivace a kdo je jaký, pojďte všichni sem prostě a je to úplně v pohodě a všichni, žádný třídění, žádný jako rozpoznávání, kdo má jaký záměr. To je právě nezdravý extrém. Těmhle lidem se stávalo ve snech to, že měli uprchlíky všude, že byli u nich v ložnice, v posteli, na záchodě, v kuchyni, nemohli si ani lehnout, uvařit kafe, nemohli na záchod, nic. A to nevědomým krásným způsobem, to právě vidíte, to mě fascinuje, jak trefní ty obrazy jsou, jo, snoví, že vám vlastně ukazuje to nevědomí, hej, zaujal s extrémní prostě vědomý postoj, jako jo, uprchlíci nějaký přijmout určitě jo, ale jako chce to prověřovat tu motivaci, když to přeženeš, tak ti sedí aj na záchodě a to a nemůžeš už vůbec nic, jo. Je to extrém prostě a ten obraz je výmluvný. A zase druhý extrém je, že lidi, kteří k tomu zaujali ten extrémní vědomý postoj, ani jeden uprchlík sem, naházet tam bomby a tak, jako jo, prostě taková ta ultra, jako ultra extrém tady tímhle směrem, tak vlastně lidi, kteří jsou, na schvál jsem to přehnal, každý by tam bomby hned neházel, jo, ale je dobrý to ukázat vlastně i v tom extrému, tak kdo zaujal tady ten extrémní vědomý postoj, tak zas naopak se mu třeba ve snu stalo to, že se stal sám uprchlíkem, který ho honí dav a chce ho zlinčovat, jo. A když se z takového snu probudí potom ten člověk, tak najednou si uvědomí, že on jako ten uprchlík v tom snu byl vlastně taky jenom člověk, který chtěl žít trošku nějak klidnějc a nechtěl prostě od rána do večera řešit to, že lítají kolem něj kulky a můžou ho zasáhnout nebo jeho rodinu a tak dál. A tohle všechno právě nás potom ladí do toho reálného celistvého středu a úplnosti, kdy vlastně si řekneme fajn, jo, tady jsem nějak přehnal ten postoj, jasně, jo, a srovnáme si to a dostaneme se do nějaké zdravé polohy. A tohle se právě může dít v kolektivních tématech, jako to, co jsem teď zmínil, a nebo ta kompenzační funkce může nás upozorňovat třeba na to, že jsme někoho přecenili v životě, jo, že si myslíme, kdo ví, jaké je, a pak se nám zdá, že ho najdeme na záchodě a chybí mu role toaletního papíru. Jo. A tím nás to jenom tímto dorovnává vlastně, aby jsme k tomu člověku měli zdravý postoj. Že jako je na jednu stranu král, ale i ten král chodí na záchod, jo, a má prostě nálady a já nevím, co všechno. A to je ta zdravá poloha. Takže tohle je velmi dobrý sledovat. A potom samozřejmě, aby to nebylo tak jednoznačný, protože sny jako ukazují, že ty věci nejsou jednoznačný, tak ta kompenzační funkce může fungovat tak, že buď, když přeženeme ten postoj na jednu stranu, tak nás to hodí na druhou, takže když třeba sami sebe přeceňujeme, tak jsme najednou bezdomovec, anebo když zase sami sebe podceňujeme, tak můžeme být král ve snu, aby se to vyrovnávalo, aby jsme si uvědomili, že jsme i bezdomovec i král. A potom druhá věc, kterou ta kompenzační funkce se může projevovat, je, že ten extrém, který jsme zaujali, dá ad absurdum. To znamená, že pokud já se v životě cítím jako král, tak se mně může zdát sen, kdy vlastně jako se prohlašuju za krále všeho míra, jo? Že to dá úplně do extrému. A potom právě je zajímavý, zase mě ohlašuje tenhle symbol, že když něco jde do extrému, tak se to pak zhoupne přirozeně jako do druhého polu. Jo? Takže tohle třeba kompenzační funkce, tohle sledovat. A potom je zajímavý, že právě, jak jsi třeba zmiňoval, že jsi měl to v období, kdy v životě to bylo těžký, tak třeba sny právě člověku i můžou přinést
jako právě dobrý pocit, že člověk ho není schopný vygenerovat a najít a prožívat vědomě přes den v tom životě, protože tam právě hodně trváme na tom egu a hodně se stotožňujeme jenom s nějakou částí a třeba nejsme ani schopni vnímat nějaký jiný věci, ale v tom snu, jak se tady ten pomyslný uzlík toho lpění a té osobnosti, ze kterou se stotožňujeme a tak trošku tak jako rozptýlí a uvolní, tak můžeme právě zažít úplně nový pocity, kdy právě já, když jsem byl v období, kdy to pro mě bylo hodně těžké a nevěděl jsem, jak mám dál, tak tohle je v období, kdy právě přichází na řadu nevědomí, protože když vědomí vyčerpá všechny možnosti, že už nevíme, prostě fakt nevíme, tak přichází nevědomí, z něho přijde to něco úplně novýho, jo? Nebo můžeme tomu říkat i nadvědomí, aby to nevypadalo, že je to jenom dole, ono je to taky nahoře a vpravo, vlevo, vevnitř, venku, všude, jo? Tak vlastně tohle potom přichází ke slovu, když my už nevíme, jak dál, tak právě já v tom období, kdy jsem nevěděl, jak dál, tak jsem spal na té půlní mansardě na tom domku, kam občas takhle odjedu a nořím se do hloubky. A v noci mě tam přišel sen, ve kterém se na mě usmála hvězda. Já jsem se z toho snu probudil a normálně mě tekly slzy, protože prostě na mě se jenom usmála v tom životě, v tom snu se na mě usmála hvězda. A prostě mě dodala ten pocit, který jsem přes den nebyl vůbec schopný měsíce cítit. Prostě jsem se cítil měsíce trýznivě a potom na té mansardě, kde v klidu jsem se ponořil do hloubky s tou otázkou, jako tak mě přišlo, nepřišlo mě řešení jak, ale přišel mě ten důležitý předstupeň všech jak, to proč, nebo vlastně ta podstata, že ta hvězda, jak se na mě usmála v tom snu, tak mě dodala ten pocit, který jsem v sobě cítil, hele, jasně, je to teďka těžký prostě a jako potácíš se v tom, ale vem si, že třeba jednou někde v té věčnosti to bude v okamžik a prostě to zvládneš a jako přijde další jako v období života a to přinese zase jiný věci. Tenhle pocit mě to dalo, takže jsem se probudil, úplně mě tekly slzy prostě, protože jsem cítil to požehnání, když za váma něco takovéhohle přijde, tak to je duchovní prožitek, který si nesete třeba potom celý život a můžete se k němu vracet, kdykoliv vám uve, jo? A pak vám přijde právě i ta synchronicita, že najednou si vybavíte ten prožitek a večer jdete a vidíte jasnou hvězdu na nebi a nevidíte žádnou jinou, jenom tu jednu. A zase se vám připomene, jak se na vás usmála v tom snu a že si s tím nějak poradíte a dáte to, jo? A máte podporu od vesmíru a i když to vypadá, že ne a možná, že vám na chvilku ten vesmír něco odmítl taky z nějakého důvodu, abyste něco našli. Jo, a tak dál, takže a pak teda zjistíte, že existují i temné noci duše, jo, že to prostě lidi prožívají občas tyhle fáze a dá se to přežít a vytěžit z toho. Takže je to prostě nádherný mít tady tohle v životě a to, to noční snění přináší spoustu takovýchhle jako prožitků, kdy právě přes den třeba prožíváte nějaký typy situací a potom v noci právě zažijete něco takového s elvama nebo s nějakou hvězdou nebo máte tam právě celý tady tenhle svět, o který teda nevím jak vy, ale já bych jako přijít nechtěl. A dokonce opravdu mě to nelimituje v praktickém fungování. Mně se třeba i prakticky dařilo daleko víc třeba s penězma, když jsem se začal zabývat s nama než předtím. Jo? Že to nebylo tak, že bych jako někde si plaval ve snech a nedokázal vydělat prakticky peníze jako živnostník a vznášel se někde, jak to lidi někdy mají takhle, že jako zabývat se s nama znamená uvítávat někam a to. Já naopak v tom období, kdy jsem začal si zapisovat sny, všechny tyhle věci, tak se mě potom začalo dařit i v podnikání a vydělal jsem s nás větší částky peněz a tak dál, takže jako dokonce potom jsem začal i po letech jako být ve vztahu s partnerkou a fungovat v rámci rodiny a normálně v praktických věcech a tak dál, takže je to o té úplnosti. Ani tam se nesmí udělat ten extrém, no, takže tím jenom říkám, že je to fajn mít takhle úplný život, mít tam vlastně ty klasický, nebo ne klasický, oni jsou taky právě zázrační. Jo? To je ještě taky věc, že to snění vlastně dodá i nějakou duchovní kvalitu těm každodenním věcem, že najednou zjišťujete, jak to je fascinující ta realita, že třeba normálně jenom berete kliku od dveří. Jo? Takže byste si řekli, ha, když mám sen o hvězdě na nebi, to je něco jako wow, a když odevírám kliku od dveří, tak jenom odevírám kliku od dveří. Ne, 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 velký omyl. Ta klika od dveří někdy může být daleko víc než ta hvězda. Protože
Já třeba, když jsem někdy právě v tom, protože jak jsme si naznačovali, snění probíhá neustále. Všechno je sněním, by se dalo říct. Jo? Potom, když jste v tomhle stavu i přes den v, jako normálně v, prostě v hmotné realitě, tak já třeba, když jsem někdy bytě sám naladěný do nějakých takových hloubek, tak se mně stane, že jdu a odevírám dveře a jak chytnu tu kliku, tak jsem najednou fascinovaný tím, jak je to dokonalý, prostě třeba i v té symbolické rovině, jo? Že když si to vezmeme, tak v podstatě jsme všichni jednota. Tam není žádný rozlišování, není kdo by co rozlišoval, prostě všichni jsme v podstatě jednota vědomí. A to bych se na vás takhle mohl dívat a jenom bychom si mohli užívat ten stav, že jsme všichni jedno. We are one. Doufám, že to říkám správně a angličtina ještě to taky nějak se v tom teďka rozvím. Tak všichni jsme jedno. A tam není co řešit. Ale taky jsme v tom duálním světě, kde to rozlišování je a má nějaký význam. Že? A teď právě když vás fascinuje, jak ten sen volí ty jednotlivé prvky, aby tím ukázal nějaký konkrétní věci a že ty věci mají nějaký symbolický význam a že to právě, jak jsme se bavili spolu, jak jsi říkal v prvním našem rozhovoru, že taky vnímáš ten život jako sen a ten symbolický význam. Někdy se stane třeba okamžik, to dám asi, pak se zase budeme bavit normálně, ať toho nehrnu moc, tak někdy se mně stane, že právě chytnu tu kliku, předtím jsem ji chytil tisíckrát a jenom jsem odevřel dveře. A pak najednou jsem v nějakém stavu vědomí, kdy tu kliku chytnu. A jsou fascinovaný tím, jak je to dokonalý, že vlastně v podstatě jsme všichni nerozlišená jednota. Ale aby jsme taky mohli rozlišovat, k tomu je možná vůbec určený tenhle svět, aby jsme mohli právě z té jednoty vytahovat ty jednotlivé aspekty a nějak s něma jako pracovat a uvědomovat si ty konkrétní věci. Tak se mně stane někdy, že právě jsou v takovém stavu, že chytnu tu kliku a říkám si, to je dokonalý. Jak vlastně dveře jsou právě symbolický k tomu, že oddělují určitý typ prostoru od jiného typu prostoru. Že máme třeba koupelnu, což je prostor, kde víme, že se umýváme, někdo to má spojený s toaletou, kuchyně je zase místo, kde vaříme věci, jíme, komunikujeme, máme se tam dobře, ložnice je zase prostor, kde chodíme spát a sníme a vlastně tyhle typy prostorů někdo to nemá oddělený, teda dveřma, už jsem viděl i takovýhle bydlení, ale někdo má ty dveře a je to právě, že oni i prakticky oddělují ten prostor, aby tam nebyl ten hluk a páry od hrnce a já nevím co všechno, ale má to i tu symbolickou rovinu, že to odděluje to jedno místo od toho druhého, protože jinak, kdyby jsme byli v té jednotě, tak nepoznáme, jaký prostor je, jaký a tak dále, ale takhle, že tam jsou ty symboly, že něco, čemu se říká ruka, chytí něco, čemu se říká klika, odevře něco, čemu se říká dveře a vstoupí do toho prostoru, tak najednou právě můžeme prožívat i tu různorodost a ty jednotlivosti a ty konkrétnosti. No a vlastně to je právě potom zajímavé takhle sledovat tu symboliku těch obrazů nejenom v noci přes tě, jako v těch nočních snech, ale pozorovat ji přes den v realitě. A tam je právě nádherný vodítko, to dám teda úplně na závěr, pak ti to předám, ať to není monolog úplně, že já mám takový krásný vodítko, který jsem našel v jedné knižce, která se tvářila tak nenápadně, ale pak jsem z ní vytěžil úplnou perlu. Věta. Někdy je kámen na cestě, jen kámen na cestě, a jindy je to znamení. To znamená, tímhle já se řídím právě, abych nebyl extrémní v té interpretaci snů, protože některý lidi to se synchronicitama a symbolickým významem události přehání. Jo. Jdou zase do toho extrému, že třeba tady lupne ve skříni a najednou by někdo začal říkat, a to znamená, že v páté dimenzi se chystá intergalaktická invaze a tak. A třeba to tak dokonce i je. Jo. To zase, tak jo, nechci to jako paušálně odsuzovat, ale většinou tohle už je jako přehnaný extrém. A potom zase druhý extrém je, že prostě tady přilítají invaze a už jsou na nebi talíře a někdo je nevidí. A, jo, takže prostě žádný extrém není dobrý. A s tou symbolikou a jsou s synchronicitou se to nesmí přehánět. Jo. Jsou lidi, kteří ve všem mají synchronicity, všechno znamená něco. Jako a některý sen právě je jenom třídění, že si mozek třídí věci. Ono ze snama je to podobné vlastně jak s tím, co se nám děje přes den. Jo? Že někdy máme den, kdy se to jako zdánlivě nic moc neděje, někdy máme sen, který je taky takový bledej,
Jako někdy máme den, který je úplně jasný a intenzivní, a někdy máme sen, který je jasný a intenzivní. Někdy máme den, kdy poznáváme nový, jdeme poznávat nový lidi, situace, prostředí, a máme sen a máme den, kdy jsme v nostalgické náladě, pošmurno a my probíráme fotky. Stejně tak máme sen, ve kterém prožíváme nové věci, a máme sny, které spíš tak jako připomínají třeba minulost, integrují se tam nějaké prožitky. Ne každý sen musíme pitvat a ne každým snem se musíme zabývat dopodrobna. Jo? Stejně tak, jak v životě, prostě ne všechno pitváme a tak dopodrobna. Tak. Takže chce to udržovat ten zdravý balans, a mě to právě připomíná ta věta, někdy je kámen na cestě, jen kámen na cestě, a jindy je to znamení. A ukážu vám teda takovou věc, že jsem jednou byl právě takhle, kdy to považuji, že to je synchronicita, jo, opravdová. Jsem byl na rodinném domku, tom, jak jsem zmínil už několikrát, a dělal jsem tam něco, čemu se říká medicine work v rámci mužského kruhu, že muž nebo žena i klidně může je sám se sebou, akorát, že muži to dělají takovým jako asketičtějším způsobem většinou než ženy, že třeba si dají půst a jsou v tichu, v samotě a jako zredukujou ty věci a prostě jdou tou cestou nějaké takovéhle jako dobrovolné vědomé askeze, aby zase vytěžili něco trošku jiného ze svého nitra nebo tak. No a byl jsem na takovýmhle medicín volku a šel jsem na procházku. A nechal jsem k sobě právě mluvit ten les. No a říkal jsem si, já teďka mám přednášku za týden zhruba nebo něco a lidem bych chtěl ukázat nějakým, ještě jsem neměl ten symbol yin yang, a chtěl bych lidem ukázat nějakým trefným způsobem, co to je, když si přiberou ty noční sny do života. No a jdu po cestě a najdu na té cestě takovýhle kámen. Otočím ho a je tam taky ta linka. A říkám, wow, díky, tenhle kámen, s dovolením zeptal jsem se toho kamene, jestli můžu, jestli jako se mnou chce jít. Cítil jsem, že je to dobrý, tak jsem si ho vzal a říkal jsem si, to je přesně ono. Takže já na přednášce lidem ukážu, neměl jsem ten symbol yin yang, jo? Takže jsem na té přednášce za týden potom ukazoval, že vlastně ráno se probudíme a nějakým způsobem plyne ten náš den, pak večer usneme a pro většinu lidí nebo pro hodně velkou část lidí je tohle všechno. Ale pokud chtějí i tu druhou stranu, protože se tam dějou i ty věci v noci, tak právě můžou začít pracovat s tím nočním sněním a potom to mají celý. Takže tohle byl kámen na cestě, který pro mě byl znamením. A takže takhle krásný to může být a obohacující, když člověk tady tímhle žije, a jinak bych to nechtěl. Takže jestli třeba tohle cítíte, že je něco, co byste rádi v životě měli taky, tak jsem tady od toho, pokud to nemáte spontánně všechno otevřený a nějakým způsobem to potřebujete rozvinout, tak já jsem začínal taky ze stavu, že jsem to neměl jako úplně rozbalený dárek, který by hned fungoval, že to prostě, jo, musel jsem si tím vším jako projít od nuly, což je právě teďka super proto, že vlastně znám všechny ty stavy od těch, kdy se nedělo nic, až po ty, kde se dělo všechno, a všechny ty fáze mezi tím, co tam bylo potřeba a tak. Takže proto mě baví vlastně se nabízet jako takový průvodce, který nějakým způsobem vám může pomoci osvojit ty potřebné informace, zkušenosti, techniky, sdílet s váma ty zážitky, protože někdy je dobrý mít takového parťáka a kouče na cestě, že když vlastně to sdílíte s někým, kdo to žije, tak vlastně vás to taky posouvá tím, že ten můj systém to v sobě má už nějakým způsobem roky. Takže vlastně já zase chodím za jinýma lidma, který posouvají mě, takže je to super, když se na té spirále života můžeme všichni posouvat nějakým žádoucím směrem. A pokud vás tohle volá, nebo vás něco děsí ve snech, nebo cokoliv prostě, co tady s tímhle souvisí, tak mám webové stránky průvodce-sněním.cz, dá se to i bez pomlčky psát, průvodce-sněním.cz, to je líp zapamatovatelný. Takže průvodce-sněním.cz, tam je všechno, kontakty, a kdo chce, tak si pochytá velkou část už jenom z tohohle videa. A úplně na závěr teda řeknu, že tohle video je mou odpovědí. Já jsem, když jsme měli se Stanislavem první rozhovor, tak já jsem v něm na konci řekl, že se chystám na to natočit nějaký video, že budu dávat na YouTube kanál a právě tam řeknu všechny ty jednotlivé témata, které se sněním souvisí. Opravdu jsem s tím začal, do toho lesa jsem šel,
Natáčel jsem to tam. První video jsem mají dal na internet a už jsem na něj sklidil nějakou zpětnou vazbu a byla celkem i dobrá. Nicméně já prostě cítím, já zatím jsem ve fázi, kdy když mluvím sám takhle na videu a to, a tak jsem někdy jako je zbytečně dramatický, zahloubaný, někdy jsem trošku ještě nervózní. Prostě je to zase další věc, kterou si jako musím osvojit. A právě protože mám nějakou zdravou reflexi, tak a protože to kapacitně je taky náročný, jako natáčet ty videa, stříhat to, aby to mělo obsah a tak, a všechno to dát zdarma do placu, jak jsem chtěl, jenom dobrovolný příspěvek. Bylo by to super, ale prostě jsem narazil na to, že tady v tom mám nějakou kapacitu, že já teď píšu i knihu a že prostě rozjíždě to moc, tak bych to nezvládl. Takže já jsem se bavil se Stanislavem a díky ti, že teda je to možný, že jsme mohli udělat tenhle rozhovor, a vlastně v tomhle rozhovoru jste dostali takovej jako rychlo kurz vlastně toho základu, abyste s tím mohli začít pracovat. A jestli se sejdou podmínky, Ježíš Maria, já ti říkám Stanislav a ty seš Jaroslav, sorry. Tak no, začíná jaro a má se slavit, to máš krásný jméno. Takže promiň, omlouvám se, Jaroslav, tak díky tomu, že mě Jaroslav tohle umožnil vlastně tady ten rychlokurs, tak tohle video, tenhle rozhovor je vlastně i tomu odpovědí, že nejsem snílek, co jenom sní a pak prakticky nic nedělá. To je právě to, k čemu chci nabádat snílky, ať jsou důslední, ať nemáme špatnou reputaci a ať jsme odvážní snílkové prostě a realizujeme to. Takže já jsem ty videa opravdu začal dělat, ale k tomu teprve dozraje čas, takže to, co jsem vám slíbil, tak jsem předal tady v tom videu. Paráda, ale bylo to tak zajímavý, že ti odpustíme toho Stanislava. Já už jsem si to všiml, ty jsi to dokonce i nejezdíl snad na Facebooku, nebo kde taky jsi napsal Stanislav, jsem se jako pousmál. Ale mě se to stává často, ať už křestní a příjmení mi často lidi jako komolej, že tam dají třeba dvě Ečka, víš co, protože slyšejí prostě I a to je po anglicky, že jo, I. Nebo co je nejčastější, tak místo přehlásek tam mám tečky nad U, ale já mám čárky a je to rozdíl. Já jsem Greenwald, jako zelený les, ne Green. Greenwald. Jo. To jsou taky jako detaily, že já jsem na tyhle zkomoleniny v uvozovkách úplně zvyklý. Jenom mě to překvapilo, protože máš docela přehled o mých pořadech a tohle. Víš, u tebe bych to jako nečekal, proto jsem se tak jako pousmál. A pak říkám, hele Stanislav, to je zase dobrý, jako staň se slav, víš, jako že slavíme to, že se to děje. Jo, to stání se, jako. To mi taky přijde fajn, to je v pohodě. Takže za mě cajk. Já jsem tady mezi tím vybral 4 dotazy, protože ty, jak jsi jel, tak tam si vesměs odpovídal skoro na všechno. Tak já jsem to ve finále eliminoval teda jenom na dotazy, který mi poslali členi. Jo, mě to dalo vlastně jakoby v tomhle smysle, protože pak by to bylo další a už máme 2,5 hodiny, tak aby to bylo tak jako rozumný i ten formát toho rozhovoru. Migréna versus spánek. Snění, stačí se vyspat, sny ovlivňují psychiku a zdraví? Je to tak? To mě napadlo, že ze spousty věcí se takzvaně vyspíš, jo? Nebo možná i vysníš, ať už z kocoviny, ať už z bolesti, z nemoci, nebo z něčeho takového, nebo že to je určitě nějaký podle mě léčivý cyklus. Co myslíš ty? Jako prokazatelně fyzicky, jako, že prospívá. Proč se, teď mě ještě pro mě napadlo, že se lidi uvádějí do umělého spánku, že jo, třeba, kde pravděpodobně taky probíhá nějaké snění, jo, že to je něco, co opravdu jako podporuje tu léčbu, už jenom to, že to tělo prostě odpočívá, nemusí se věnovat vlastně ničemu jinému v úvozovkách. Jo, tak určitě jedna rovina je ta biologická, kde vlastně je to o spánku, to není o snech, že prostě tělo se regeneruje ve spánku, dokonce jsem slyšel, že tam rostou nehty, vlasy, prostě dějou se tam hodně takovýhle jako i procesy, nebo to nám možná roste pořád, jako jo, ale že zkrátka jsou fáze spánku, které jsou o regeneraci. To znamená, jako určitě, když je nějaká bolest, migréna nebo tak, tak stačí se vyspat a je tam ta část té regenerace, kde to není o snech a je to prostě o biologickém fungování těla a organismu. Ale potom určitě je tam i psychická rovina a to třeba zejména taková, že mně se mnohokrát v životě stalo, že jsem třeba byl z něčeho fakt jako nervózní prostě nebo úzkostnej nebo napruzený nebo cokoliv. A nemohl jsem usnout a pak jsem usnul třeba jenom na 2 hodiny a zdála se mě snová smršť prostě úplně šílených věcí. A vlastně to ale očistila právě, že to je totiž něco, co si myslím, že třeba když seš přes den, protože jsme přírodní bytosti taky, jo, normálně agrese a všechny tyhle věci v nás jsou a máme v sobě pravěkýho člověka, co se s tím nepáře a tak,
A ne vždycky to má výžití, protože musíme sedět ve firmě, třeba někdo, naštěstí to snad takhle nemáme, my dva, a doufám, že to tak jednou nebude mít třeba nikdo, ale spoustu lidí vnitřně prostě by jako někoho rozsekali, co se týče toho pravěkýho člověka, ale prostě sedí v kanclu, zpívají se jasně, kravata a prostě musí to všechno držet jako v sobě a nemají to vyžití, ani nejdou si zaboxovat nebo cokoliv. A potom, když usnou a právě se jim rozváže ten uzlíček toho ega, té morálky a tady těchto věcí, tak ten sen právě to tam hodí jako na tvrdu. Že se jim stane, že v tom snu přišpendlí prostě šéfa, jsou s ním sami na firmě, ještě se tam objeví stínový prvek, připuští to hřebíkama na zeď a mučí ho prostě a tak jako. Jo, je to vyřešený. No a právě, že je dobrý, že když ten obraz je adekvátní, tak se v tom očistí právě i ty emoce, že právě tím, když ty musíš furt jenom sedět a ta emoce neprožije adekvátní obraz, proto se možná dějou i války na světě, že lidi neumí integrovat ten stín nějak bezpečně a potom ten stín potřebuje něco adekvátního, tak si jde prožít válku, jako jo, protože konečně je to všude kolem prostě, jako a je to adekvátní tomu pocitu. Ne, že jako, já nevím, v nějakém parlamentu nebo někde prostě něco už je opravdu na sekery, ale tam se jako to furt debatuje u kafička prostě a takhle, neadekvátně vlastně tomu, v jakým je to opravdu stavu. Takže můžou být očistný sny, kdy právě třeba ta migréna je z toho, nemusí být tam může, že jo. Buď má prostě biologický nějak, máme nedostatek nějakých chemických látek a pak prostě je to o tom je doplnit. Nebo máme špatný životní styl, pak je dobrý upravit životní styl. A nebo je to právě psychicky, že třeba je tam nějaká psychosomatika za tím, že popíráme sami sebe ve vztahu v nějakým nebo tak. No a potom se nám může zdát nějaký sen, kde právě prožijeme něco, čím se to vlastně očistí a potom snu cítíme úlevu. Takže mně se takhle stalo, že třeba na solar plexu se mě nahrnou nějaký nespracovaný emoce a usínám úplně s tlakem. Pak se mně zdá sen, ve kterém se dějou úplně šílené věci. Probudím se z něj docela zdecimovaný, ale na druhou stranu cítím, že ten solár je uvolněný. A mám pocit, že ta energie se vlastně odřila, že třeba někdo by řekl, ta čakra uvolnila skrz nové obrazy ty energie, jo? Nebo to může kdokoliv nazvat jakkoliv, ale zkrátka se mě jako uleví a cítím, že to odeznělo. No a někdy naopak ten sen ještě tu bolest zvedne, aby nás na to upozornil, že už to opravdu v životě máme řešit. No. Takže můžou být očistní sny, to jako rozhodně jo. Tak ty jsi tam měl tu rovinu toho spánku, nejenom toho snění, a na to jsou tady i následující dotazy, takže si myslím, že to je adekvátní i z tohohle úhlu pohledu. Zajímalo by mě, či přítomnost mojí tříleté dcerky ovlivňuje moje sny, spává s námi od narození uprostřed postele. Jasně, určitě. To je právě to, že všichni jsme ve společném energoinformačním poli, by se dalo říct, a vlastně všechno nás ovlivňuje. To je právě to, že třeba šamanský snění ukazuje člověku, že celý svět je živej projev ducha. Že prostě i hrnek s kafem je živej projev ducha, jak jsem říkal, s tou klikou. Je to prostě roky kliká, pak najednou právě proto lidi, třeba proto jsem i já bral ty látky měnící vědomí, protože najednou ta klika přestala být jenom klikou, ale byla prostě dokonalou věcí. Třeba jsem seděl na nějakým takovýmhle sezení a měl jsem jenom hrnek a teď jsem najednou byl fascinovaný, že ten hrnek, jak je to dokonalý, že to udrží tu tekutinu v tom a že se s toho můžeš napít a najednou oceníš tyhle jako v uvozovkách banální věci. No a potom samozřejmě k tomu nemusíme brát ani látky měnící vědomí, prostě dítě nás určitě ovlivňuje a kolikrát to člověk i cítí třeba na přednášce, když občas lidi vezmou děti, nebo tak země padají úplně jiné věci, nebo najednou jsem naladěný úplně jinak, že jsem ve stresu a najednou mě něco hodí úplně do nějakého ticha, protože ty spící kojenci prostě jsou v takovém jako stavu, třeba nějak to působí, nebo zvířata, že jo, když tak na nás působí a když jsem spal s psem, tak jsem měl taky jiný sny. Takže určitě nás ovlivňuje všechno, rozhodně se toho nemusíme obávat, protože obávat se života a dětí, to by bylo dost smutný, že jo. A jako všechno nás ovlivňuje. Potom ty děti jsou spíš výzva i pro tu práci s těma snama, protože i když, zase jo, mám kamarádku, která mě říkala, že třeba lucidní snění se jí dařilo nejlíp s tím, když jí probouzel kojenec a musela furt kojit, tak furt jak se probouzela a zase zaplouvala do těch snů, tak jí to vlastně umožnilo dobře pracovat s lucidním sněním, takže
Někdy je to výzva, někdy to dokonce může být i ku dobru věcí. A pak je to, že v různých obdobích jsou různé priority. Takže někdy řešíme víc sny a třeba děti už jsou dospělí a někam se odstěhovali a někdy zase máme malé děti a ty sny hold, někdy to dostane i ten spánek dost zabrat ty první dva roky, že jo, třeba s tím dítětem a tak. Takže děti nás rozhodně ovlivňují a je to skvělý, že nás ovlivňují. Jako bral bych to určitě pozitivně. OK, další dotaz od Jirky. Petře, co si myslíte o délce spánku? Vím, že je to hodně individuální, jde o to, že od doby, co si můžu dovolit spát, jak dlouho chci, spím i 10 hodin. Tak si říkám, jestli to je v pohodě, to pustím, jako pustit to, ať si to tělo zařídí samo. Říká se těch 8 minimum, že jo? Já myslím, že to je opravdu individuální. Já si třeba pamatuju, kdy mě stačilo 6, úplně v pohodě. Dneska už mi to nestačí, jo? Od té doby, co jsem začal, jako přestal chodit do klasické práce a v úzkách se začal věnovat tomu, co dělám, tak jeden z hlavních benefitů bylo to, že jsem si začal přispávat a myslím, že dlouhou dobu jsem dospával nějaký jako velký manko. Ale v té době jsem to opravdu nevnímal, že mi to jako chybí. Možná jsem byl jako aktivnější, takže dneska spím těch, já vlastně dodržuju kolem těch 8. Co myslíš ty? Ale nevnímám tam ten program, že musím, jo. Znám lidi, co a věřím jim to, že spíš 4 a jsou v pohodě hodně. To je ale takových kombinací věcí dohromady, že jo. Prej pránisky skoro nespí, nebo minimálně a jsou v pohodě. Co myslíš ty? Jo, je to hodně individuální a záleží na životních obdobích. Já jsem měl v období, kdy jsem spal jako hodně, třeba i 10 hodin taky. Co jsem si jak vysledoval u sebe, pro mě je optimum 8, ale daří se mě 7. Takže jako vím, že ideálně by bylo pro mě 8, ale prostě daří se mě 7, tak to je ještě jako je nějaký kompromis, který toleruju a když už jdu méně než 7, tak to prostě cítím jako všude a není to úplně jako pro mě ono, ale pak jsou právě lidi, kteří to potřebují víc a pak jsem viděl třeba jako meditační mistry, třeba tibetský, tak jsem nějakou dobu už praktikuju vlastně moře let i buddhistický meditace a byl jsem na nějakých kurzech, retreatech a tak, kde vlastně jsem viděl, že třeba meditační mistr fakt jako přišel přednášku, jel úplně prostě jako energie, měl mraky a pak si zalezl do toho svého pokojičku, svítilo se tam, ještě i v noci dělal mantry a přání a já nevím co, jestli spal tak 4 hodiny, ani ne a ráno vylezl úplně fresh, svěží a zase to z něj jelo ta energie. A prostě pokročilí jogíni tam naspali 7 hodin, ale byli zdecimovaní. Takže je to hodně jako individuální, jde o to, co člověk dělá přes den, jaký prožívá v období životní a vlastně na spoustě faktorech. Takže určitě to chce najít tu svou cestu. Je dobrý si pozbírat ty informace a dneska je třeba hacking spánku, že jo, a já nevím, co všecko a to, ale jako myslím si, že je nejlepší právě umět cítit sám sebe a svoje tělo a svoje potřeby a svoji psychiku a prostě i vysledovat, jak to mám v životě, jak se mě pak řídí auto a jaké jsem ve vztazích a v práci a všecko. O tom je jaký spousta dohledatelných informací nebo co je a není ideál, každý si musí najít to svoje. Mě upřímně nejzajímavější věc asi k ohledně spánku, pokud nepočítám naprostou absenci, jo, z hlediska zajímavosti, protože tam se dozvídáš samozřejmě, nebo extrém nějaký spavý nemoce a podobně, což taky znám člověka, který je v bdělej nebo vlastně vzhůru jenom hodinu denně, zbytek prostě prospí, zbylej 23 hodin. A mně přišlo zajímavý hodně ten přerušovaný spánek. Já nevím, jaký tam jsou cykly, mluví se takhle o nějakých známějších osobnostech, že takhle spáli vlastně jako na etapy, že si rozdělili třeba tu 8-hodinovku na nějaký 2-3 menší díly, nějak tak, jo, už je to díl, co jsem to... To mi přišlo jako zajímavý, jo, protože to mi přišlo hodně netradiční, dejme tomu, ale taky to bylo nějakým způsobem vysvětlený, podložený, jsou lidi, co to zkoušeli, tak to jenom z hlediska zajímavosti, jo, co mi přišlo takový možná nejmín konvenční, jo, co se týká informovanosti, třeba, že i takovýhle způsob existuje a že může být taky celkem zajímavý pro vývoj, ať vědomí, psychiku a vůbec jako vůbec pro tu aktivitu jako takovou. Myslím, že tam to využití jako v rámci nějaké jako práce bylo efektivnější dokonce z dlouhodobého hlediska, takže těžko říct. A poslední dotaz tady je, a to je vliv madrace na kvalitu spánku. Máš nějaký special? Například Dormeo. Známe všichni reklamu na Dormeo. Máš nějakou konkrétní? Zase je to dost individuální. Já třeba teďka se přiznám, že poslední roky jsem matraci moc neladil, i když určitě to vliv má.
protože občas, když jsme třeba byli na nějakém hotelu s partnerkou, kde měli fakt super postele, to jsem totiž vysledoval, to bych třeba chtěl taky přinášet v rámci spánku a snění. Že jako hotely, penziony a tak dál, třeba kolikrát vyšperkujou bazény, jídlo, všechno super, ale jako spánek nevošetří kdekdo. A vlastně je to podstatná část toho, jak se cítíš na té dovolené, protože když se dobře vyspíš, tak hned po ránu máš chuť prožívat, něco dělat. Když se nevyspíš, tak je to prostě na houby. A přitom mě až překvapuje, kolik hotelů a penzionů na tohle nemyslí. Takže mně se občas stane, že třeba spíme na nějakým hotelu a já se potom mají zeptám, co mají za madrace. Já teda uděláme trošku reklamu. Já jsem byl s partnerkou v Golfu v Praze, to je hotel Golf. A tam měli madrace, že jsem si říkal úplně wow a ptal jsem se jich na to, na recepci a oni mě řekli, že to je nějaká firma, která dělá madrace přímo pro hotely a jim mě řekli ten název, ale je to tak 3 roky zpátky, takže to asi teď nevytáhnu z paměti, myslím, nějaký 3 písmena nebo nějaký kratší název. Takže jsou určitě madrace a vlastně jsou showroomy, takže člověk si to může jít vyzkoušet a zase asi bych nedával stejně obecní doporučení, že bych tam šel a prostě si na to lehl a vyzkoušel si to a někde to dokonce i půjčujou, mám dojem. Na nějaké, že mají nějaký jako výstavní kusy. Takže tohle no, třeba bych časem mohl navázat spolupráci s nějakou firmou. No. Jo, proč ne, samozřejmě. Jo, my jsme dlouho to měli opravdu čistě jako na financích a oni ty madrace jsou docela drahé, jsme měli prostě ten nejlevnější kus, který se nám prostě jako vyšel na tu madraci, což je vesměs jenom molitan, že? Potaženej, nebo ve většině případů. A pak, co jsme kupovali, tak teď jsme byli na nějaký jako nižší střední třídě, pořád jsme do toho zatím dostatečně neinvestovali, ale je pravda, co si zmínil ten hotel, tak co jsme měli možnost být v té 5 hvězdě vlastně v tom Chorvatsku, tak tam se spalo fakt jinak, jako jo. Tam předpokládám, že ty madrace opravdu měly nějakou prostě jinou úroveň nebo kvalitu a teda bylo to opravdu jako znát, jo. Takže ono ve finále asi zainvestovat i do tohohle, jako v podstatě je to i do zdraví, no, ale pořád ty částky na mě byly šílené, já myslím, že madrace je prostě jako otázka pár stovek, možná tisíců a to jsou někdy jako fakt neskuteční částky. Když si ho člověk tak jako záleží, jak je na tom, no, ne, každý si to může prostě dovolit za to vyhazovat prostě jakýhle peníze, ale to je jako s potravinama. Na druhou stranu je to prostě do zdraví, je to základ, je to důležitý, takže tak si každý rozhodne sám. Takže momentálně nemáme tu úplně nejméně kvalitní, ale pořád se nepohybujeme v rámci nějakých jako fakt jako špiček, jo. Ať už kvality, tak i jako ceny. To je právě, myslím si, že fakt to je nějaký odborníka, který se jako vyzná nejenom na tyhle věci, jako co se týká snění, ale vysloveně odborníka, který se vyzná přes madrace, protože ten vám to ve finále jako vysvětlí asi víc. I to, co je pro vás hodný, určitě je důležitá ta tvrdost. Já vím, že mě vadí, jako když je všeho moc, to znamená, když je to hodně tvrdý, tak je to pro mě prostě nepohodlný, anebo když je to hodně měkký, tak mi to vlastně jako vadí taky. Takže co každému vlastně jako sedí, aby to bylo akorát. Takže asi tak. Tak jo, ale já ti děkuju za dnešní vysílání, bylo to velice zajímavé. Ještě ti poprosím na závěr, ještě jednou zopakuj ty kontakty, kdyby náhodou. Všechno je na webu průvodcesněním.cz. Tam najdete vždycky všechno. Fajn, já ti moc děkuju. A možná teda, aby lidi měli ještě představu, tak jako můžeme konzultovat spolu, buď přes obrazovku, přes nějaký Zoom nebo takovouhle aplikaci, nebo můžeme i osobně se někde sejít, obojí má svoje. A dokonce i pravidelně právě můžeme pracovat, takže se domluvíme na nějaký série, třeba na nějakou intenzitu, jak se potkávat, když chcete rozvíjet to v životě nějak takhle. A pak občas dělám přednášky, kurzy, teďka píšu knížku. A pokud třeba by sledoval tenhle rozhovor někdo, kdo by se chtěl stát nějakým spoluinvestorem nějakých, já to chci vlastně přinášet prostě do prostoru, tak jak to jde. Takže teď s tím začínám, jak jsem říkal, dělal jsem hodně webovky, teďka začínám dělat tohle a protože samozřejmě tam musí fungovat ta praktická rovina, tak se přelívám z těch webovek tady do tohohle a uvidím, do jaké míry mě to do toho pustí. Když to budu moc dělat naplno, tak to budu dělat úplně naplno a zatím jsem v takovém jako přechodu, kdy to dělám tak půl na půl. Takže mě najdou lidi na průvodcesnění.cz. Tak jo, ale díky. Měj se hezky, hezky daří. Ahoj. Jo, taky díky.
Tak jo, to bylo dnešní vysílání. Pokud byste chtěli, máte možnost mě podpořit třeba nějakým dobrovolným příspěvkem, třeba jako formu poděkování. Já za to moc krát děkuju i vám, ať už v minulosti, kdo jste se třeba rozhodli mě podpořit nějakým takovým způsobem, nebo to v budoucnu někdy uděláte. Já vám za to moc děkuji. Pokud byste chtěli, můžete se stát třeba členy YouTube kanálu Skutečný život a čerpat tak nějaké výhody, ať už to je třeba dřívější obsah vlastně některých videí, některé videa jsou třeba jenom pro členy a budou, takže pokud chcete, tak můžete i takto. Mám tady pozvánky momentálně na 3 akce, jedna je společná beseda už příští týden s Andreou Svobodovou Křešovou, bude to v hotelu Terezia v Kolíně, takže pokud byste se chtěli zúčastnit, rychle se to plní, tak neváhejte případně, pište na e-mail info.seminary.veronika@seznam.cz. Další akce je pro ty, kdo by ideálně třeba pro ně bylo a nemůžou se setkat osobně, tak aby mohli využít online seminář. Je to taky akce na celý den, 3 2-hodinové bloky s hodinovou přednáškou, teda přestávkou, pardon, 3 2-hodinové, kde se budeme se koncentrovat na vaše dotazy, témata budou v průběhu toho semináře prostě vznikat tím sladěním. To je další možnost a případně, kdybyste chtěli, tak osobně se můžeme setkat na celodenním semináři v Praze ve studiu K3 na Karlovo náměstí. Je to výjimečně, v Praze jsem tak jednou za rok, možná za 2 roky. Teď jsem si vzpomněl to, je to výjimečná situace, která nastává jednou, maximálně 2krát. Tam to teda bylo za 10 let, že jo. Tak tohle je výjimečně, kdybyste chtěli a byli z Prahy, tak máte možnost tohle využít, protože to pravděpodobně v blízké době nebude opakovat. Takže to je seminář v Praze. A jinak je to pro dnešek ode mě asi vše, jestli dobře koukám. Je to tak? Tak se mějte moc hezky, ať se vám daří. A...